Přátelé, vítám vás u rozhovoru s Pavlem Moricem. Pavle, zdravím tě tady. Ahoj, vás taky. Ahoj, krásný den. Jak se máš? Mám se. Natěšeně. S tebou mám takový, že vlastně se těším na to, že. Já myslím, že nevíme, co nás čeká. Ty máš možná v hlavě nějakou strukturu, ale mě baví, že. Hele, já mám tady i nějaké témata na to připravená, ale vždycky nás to někam poslu. A Já nevím nic, takže mi to baví. Jo. <laughs> já jsem tě minule představoval karate a tak dále, a chtěl jsem se tě zeptat na to, jak ty vnímáš. Ten tvůj vývoj těch rolí a těch jejich vach těch rolí, v tom smyslu, že když jsme se poznali, tak to byl hodně vlastně jako karate klub, Hodně jsem tam viděl tu image toho, že ty jsi ten trenér, Aha. jsi ten úspěšný karatista. Jestli teď se vnímáš víc v té roli, jestli vnímáš, že jako převážila ta role toho mentora, toho kouče hmm. a, a už se spíš vnímáš tady, nebo tam máš spíš to. Jak to máš ty? Hezky, hezky si odpověděl, ale jako i pravdivě. Jakože fakt to ten objem těch zakázek a celého toho sebepoznání a práce s klientama jako vytlačilo to karate někam jako dvízdovnějšku. A jo, furt je sexy pro některé říct hej, jsem sedmnásovný mistr České republiky karate. Anita řekne no, ale z devadesátek, takže si dělá jako legraci, ale jo, je to pravda, protože ten můj zájem a velká potřeba a láska k tomu a vášeň, no, jako to dává někam víc dál. Hmm. Někdo mi někdy říkal, že se k tomu karate občas chovám macešsky a že mi tolik jako dalo a já musím přiznat, že to umím udělat, že tu poluhu jako mám, hmm. že na to jako zapomenu, přitom z toho jako furt a stále těžím z toho. No taky jako ukázaná platí, ten sport je takovej uh, a právě mě teď někdo říkal, že ten ezosvět je takový teď jako přefouklej a všichni teďka jsou takový jako fitness jogíni a meditují, už mají studenou sprchu a, a, a žarou zelené ječmena na přednáše a mají každý mm, druhý den přednášku nebo nějaký post na Instagramu. A že je hrozně zajímavý, že když jsi na takový akci asi jako někam vyfrčený, půl, jedeš na té vlně, že pak je zajímavý, co se s tebou děje ten druhý a třetí den a čtvrtý den doma jak pak zase, jako máš ty obyčejné věci, dáváš věci do myčky, utřeš práh, luxuješ nebo Netflix, něco, že ti jako pohltí zase zpátky ten život a tam se jako nejvíc ukáže, co teda si udělá za práci, protože taky toho běžného života máme jako nejvíc, jo. Tak to, tohle, tohle, je teďka taky místo, kterému se jako věnuju, že chci jako posvítit na ten pseudo osobní rozvoj a ty krátkodechý recyklované věci, tak to teďka mě hodně jako vzalo a tak se do toho nějak přimotala i téma jako AI, když jsem viděl nějaký avatary, jak přijďte na webinar toho, jak můžete vlastně a říkám, tak to je velký průsad, protože lidi nebudou vědět, co už je jako pravda, co ne a hlavně nahonit čísla, prachy a málo pracovat jako dobrý. Ale to je jenom jako nějaký stín toho, věřím, že to má spoustu dobrých míst. Ale teď jsem trochu útek, protože jsem plnej života a dojmů. Ty jo, je, je to tak, že taky když vidí, taky teď vidím ty jak říkal ty avatary AI, no. někdo tam na tebe vyskokuje. teďka někdo mluví a má toho svého avatara a, a je to v tom osobním rozvoji a mně to teda připadá jako obrovská ztráta autenticity. Yes. že najednou víš jako já rád mluvím takhle nebo rád třeba natočím video kde něco říkám já jako Honza Skria a dneska fakt se ti vytvoří avatar s tvým obličejem, ty tam no. namluvíš pár on vytvoří, ale cítí, že to není ta autenticita, no, že to postrádá toho ducha může nám to pomáhat, může nám to škodit. No já jsem se tě chtěl zeptat na jednu věc, když jsme teda začali tím karate těmi rolemi, protože jsme tady s Eliškou měli takový rozhovor, Aha. Eliška tady za kamerou a um, říkala, že ty bojové sporty vnímá jako takovou mužskou věc, jako takové prostě nás, jako, jako takové mlácení jo, a tak dále, něco jako agresivního Jaký to pro tebe má přesah do toho rozvoje osobnosti a doporučil bys třeba lidem se rozvíjet v nějakém bojovém sportu? Mm -hmm, to je dobrý, to je dobrý. Tak ty jsi tady měl Jirkovi, což je my, my, mistr, myslím, jako toho řemesla a určitě o tom pověděl nějaké jako dobré věci. Mně, mě baví vlastně ctít ty cesty různý. Že někdo řekne, tohle bych nikdy nedělal, nebo jedině tady se toho můžeš dotknout. Určitě je to jako unikátní způsob, jak se můžeš skontaktovat s nějakýma jedinečnýma vrstva má sebe nějakýma úplně takovýma ro, živočišnejma, ale taky nějak daný do nějaký formy, do nějakých pravidel. Určitě se potká s vrstvama jako bolesti, odolnosti, strachu. Um, musíš jít jako za hranice něčeho jako úplně jako obvyklýho a to jestli to děláme v této interakci jako bojových uměních, nebo si dáme nějakou potní chíši, nebo si dáme vision quest, nebo si dáme nějaký vyživný půst, nebo si dáme tmu, uh, tak díky uh, vždycky přijdou jenom, že tam jako zaúřadují jiný jako složky v nás, které jsou jako vyzvaný tou aktivitou do toho popředí, že jsou jako akcentovaný. Takže jako když jsem přijde týpe, který, hele, teď si dáme fight a budem to, tak to v tobě zapne nějaký jiný fyzický a emoční okruhy, než když tě posadíme a položíme si týden ve tmě, jako jo ale myslím si, že tma by některý tyhle bojovníky pomučila jako víc než celý jako fight v té kleci. Jako vě věřím tomu, že se tě nikdo nedotkne zvenku, ale to, co se tě jako může dotknout zevnitř, přečem nemůžeš jako utíct, když jsou jako na, nadizajnovaný nějaký podmínky, může být jako daleko náročnější. A můj jako pohled jako na věc. Jo, jasně. Některý, některý kluci, myslím, a chlapy jako pot, by potřebovali trošku jako uvolnit ze sebe, bouchnout do nějaký chláp, s někým se potahat, takový jako vlčí smečka, že, že, že si myslím, že, že je fajn, když se na to můžou jako chlapy nebo kluci šáhnout. Když je to dobře vedený, když to má nějakou strukturu, nějakou vizi, kdy se tam nepáchá nějaká jako šikana nebo nejsou tam nějaký. Zlý jako, jako místa, že se na tobě někdo hasí, jako svý komplexy, tak mi to přijde, že to je jako OK. Hmm. Hmm. Ale tohle se děje. Já mám tu osobní zkušenost, když jsem v Praze. Nevím, jestli ne. jsme se o tom bavili. jo, jo říkáš mi, jo? jo, ale pěkně to tady. Tak nevím, jestli jsme to probírali na tom minulém rozhovoru, ale uh, dokonce, když jsem teda na vysoké škole chodil na nějaký tajbox, základy a podobně, tak uh, kluci říkali, nesmíš přijít na trénink sám. Jako bez parťák. A když přijdeš na trénink sám, tak dostaneš prostě do držky strašně. Na tady těch jako MMA a těch levice. A Neplatí to všude, samozřejmě, mám i, mám i výrazně jinou zkušenost. Ale mi se dostalo a říkám si, a dostal jsem jako hodně, tak na vlastně jsme vlastně jako, byl spáring a byl takový 120-kilový chlápek, tak mě zalehl, skal to do mě těma rukama z vrchu a tak mě rozbil. A pak jsem dostal rány do hlavy. Pamatuju si, že mě jako tekla krev z nosu, že se tam utíral do, do, do papírových obrousků. A říkám si, že tahle zkušenost může někdy člověka jako odradit od nějakého toho rozvoje, hmm. toho poznání toho sportu. A no vlastně čehokoliv. Hmm. Když máš jako někoho, kdo ti nabídne jako vlastně úplně jako debilní zkušenost, ty nejsi připravený a někdo si ještě na tobě takhle jako honí triko, tak, tak to vlastně tě to může jako zavřít. Je to jako, když ti dělám hnusnou nějakou čočkou polívku a řeknu, že to sníš, jinak nejdeš. Vůbec tyhle ty v té naší cestě, té výchově spoustu těle těch prvků, jak umíme jako zvošklivit něco, co má potenciál. Jo? A jsem taky spoustu zvošklivených lidí slyšel, no karate, no jo, tak ty vole, to budeme dělat kliky na kloubech a budeme si dávat do držky, vole, takže pro primity, Já říkám, hej, to, to, to není karate, nebo nebo je respektoval u nějakého toníka, který to tam nedělal někde na vesnice, myslel si, že je bruslí, ale nebyl. Byl to prostě vypitej týpek z hospody a po odpoledních trénoval něco jako karate a ukájel se na to, že dával lidem jako do držky. Říkal, víš, to je jako, prostě to k tomu patří. Ale tohle zavře lidem v mnoha oblastech cestu a hlavně oni považují tu zkušenost, že některý nepolíbený, že takhle to vypadá na MMA, takhle to vypadá s čočkou polívkou, takhle to vypadá na osobním rozvoji nebo na tantrickém kurzu nebo na meditačním retreatu. Máš tam nějakého magora, který to vlastně jako blbě udělá, on ti to blbě představí, ty si o tom uděláš obrázek, že to takový je a pak to vlastně řekneš, jo, to já znám, já jsem na tom byl. A říkám, ne, ty jsi byl u Tondy tamhle, nebo jakou nějakýho prostě týpka, nebo ženy, která to měla třeba hodně pomílený. Takže by bylo dobrý po takové zkušenosti ještě v sobě furt uchovat nějakou otevřenost, že to třeba bylo jenom na tom místě nebo s tímhle člověkem takový. To myslím, že jako cený. To bychom mohli, aby si to lidi někam potrhli červenou pastelkou, že to, že to byla zkušenost tebe a toho Jimu nebo ty ono. jako nějaký organizace. Protože mi se tohle někdy stává a říkám si, Zažil to třeba, budu to taky na konkrétním příkladu, teď jsem to zažil ve zpěvu. Mm. Jsem začal chodit zpívat, jezdil jsem za úžasnou učitelkou, štěpánkou do zadní třebaně, a teď jsem nastoupil do jednoho kurzu v um, Praze, kde jsem měl učitele, který uh, měl si tam první hodinu, a vlastně to bylo tak, že on 60 minut jako něco povídal, a já jsem tam seděl, a nic se nedělo, nic jsem vlastně jako moc nedělal, a bylo to takové plané a ploché, a říkal jsem si, kdyby tohle byla moje první zkušenost tak bych možná jako, nebo bych třeba věřil, že takhle je to správně, víš? No jasně. A říkám si, jak tohle jako překlenout, když člověk fakt zažije první zkušenost na základě intuice, že mu to třeba jako nesedí, nebo že by to mohlo být jinak. Mm. Protože my si řekneme, takhle to teda funguje, takhle to asi je, když takhle to, takhle to proběhlo jo, poprvé. Je jo, já si myslím, tak záleží v jakým si jako věku. Důležité je, že to je s někým jako sdílet, že třeba řekneš, ale my jsme tam jenom seděli, ona mě koukal a já jsem něco povídal, dal jsem 15 a takhle jsem dneska nezaspíval pěkně. Asi bych šel po druhý, klidně bych řekl, já jsem chodím kvůli zpívání, takže si máte nějaký plán, tak mi možná řekněte, že první dvě hodiny bude teorie. Aby jsme mohli jako vlastně zjistit, jako, kde jsme a co můžeme jako čekat. Takže myslím, že je dobrý se projevit, vlastně, hej, jsem tady správně na zpívání. Ne, ne, tady je ten kouzelnický kroužek prostě speciální. To no, tak to si mladý splet dveře. No, takže jo, tohle je vlastně dobrý, že to, že to tady jako běží pro lidi si říct, že když z něčím máme špatnou zkušenost nebo něco zažijem, aby jsme to nepaušalizovali, že takhle to vypadá a takhle se to učí, protože v op, nevím, barák se tahle ta věc může fantasticky vyučovat. Ty jsi načal to, že to je teď téma, které by tě mohlo zajímat, ten pseudo osobní rozvoj. No, ten je dobrý teda. Jak se v tom vyznat teda, co je jakoby osobní rozvoj je. a co je ten, řekněme, pseudo, nebo, nebo co to vůbec pro tebe je ten pseudo osobní rozvoj? No, to jsou, to jsou, pro mě neskušený lidi, kteří skopírovali nějaký jednoduchý jako data o nějakých principech a teď to prodávají. A teďka to běží, to jsou ty krátké posty, ono tam běží ty titulky ještě do toho, protože to nestačí slyšet, musíš to ještě vidět, protože je dokázaný, že tvůj mozek to víc jako pobere. Jo a tam musí, když něco děláš, dělej to na 100%, věnuj se tomu, když se chceš učit anglicky, změň si v mobilu angličtinu, udělej tohleto, tamto, denně udělej tisíc kliků a ještě si čti knížku ve studený vodě, jestli chceš něco dokázat. A říkají, hej, jako co, o čem to je, jako. Uh, takže jsou tady skopírované věci, recyklované, které se furt dělá jako dokola a vlastně se na tom buduje nějaký jako obsah čísla, oni ti pak prodají nějaký online kurz, taková jednoduchá jako písnička, nebo si těm nahonějí čísla na tom Instagramu, aby pak mohli mít nějakou spolupráci, nebo prostě jim to otvírá nějaký dveře. A říkám, může být, každý nějak jako začínal, ale že to dělá jako blbou službu, že se vlastně někdy na to nachytá spoustu těch nepolíbených. Že ty políbený vědí, že to je jako vybydlený a prázdný, jako jo, že prostě někdo dělá, naučím tě karate, to bullshit jako, jako, bojový umění toho je plný internet, že je, ale úplně vidíš nějakýho svědomí žáčka, jak napodobuje nějaký kokotiny prostě nějakého učitele. Takhle se bouchne a takhle a takhle. A on takhle a takhle a takhle tam jako do něčeho bouchá. Je to prostě tragédie. Ale zpátky k tomu. Ještě druhá vrstva lidí je to, že třeba i vezmou nějaké věci, které fungují, a oni, jako těm lidem, uh, viděl jsem spoustu vlastně uh, mladých uh, lidí, který vydávají za všeplatný někdy to, co jim jako funguje, že se musíš jako přesně otužovat, takhle zacvičit, tohle udělat s hlavou, tohle navštívit a jít tady na tu masáž a že jako se bude cítit super. A já říkám, jak to můžeš vědět, že to tady má, bude fungovat? A ten, to, to, kam mířím, abych to dokončil, to pojím je, že takový ten skutečný jako osobní rozvoj si myslím, že by měl nabízet to, že jde objevovat, co tobě sedí. Ne, že ti dá. Musíš dělat toto, to, a pak budeš šťastný. Ty jsi šťastný, protože to děláš, ale mně může fungovat něco úplně jiného a to je dobrý jako vědět. Je skvělý, když někdo má jako restauraci i nějaký osobní rozvoje ve smyslu jako tohle nabízím, tohle mi funguje, to dělám, přijď ochutnat, uvidíš, že si to jako sedí. Ale vidím v tom někdy, že jsou to lidi, kteří nemají jako hlubší jako prožitky a mají jenom takový malý zážitky, že se najednou cítí o trošku líp a říkají tomu jako štěstí a poznání. Jo? A, a, vidím, jak je to jenom další komnata, kde se jde zviditelnit, kde dělat nějaký biznis, uh, ale jako takový tenhle ten osobní rozvoj se pro mě vejde do krabičky od syrek, jako. A no, tak takhle jestli jsem nějak odpověděl na tvoji otázku. My jsme se bavili na začátku, to je taková obecná otázka a asi to neodpovíme tady jako v jednom, onzo, v jednom podcastu. ale já jsem se, my jsme se bavili o těch rolích um, karate a pak ta role toho mentora mm -hmm. a řada lidí i v životě v situaci, kdy je v nějaké roli, role, ve které jako nechce být. Aha. O tom je ten osobní rozvoj velmi často. A chtěla by se dostat do nějaké role, Aha, jako nové. Um, existuje v, na tom poli rozvoji osobnosti nějaké jako mentální principy, nebo já vím, že to je těžké, protože to je zase to, že si ten člověk vybírá, ale něco, co ten člověk jako může na této cestě pojmout a může mu pomoct k přibližování se k té jeho jo. roli snu, řekněme. Jo, chápu. Někdo dělá v nějaké firmě, už ho tam moc nebaví, ale chtěl by dělat uh, nějaký individuální sezení nebo chtěl by ně, něco, prostě cvič... holka by chtěla cvičit jako jogu, chtěla by být instruktorka, ale vlastně ji to neuživí. Tak, takový to úplně jako selský rozum. Tak to maličká musíš dělat po té práci. no hmm. Takže budeš mít prostě, budeš mít svoji práci od 9 do 5 a pak od 6 ti začíná ještě třikrát v týdnu nějaká yoga, kde buduješ svý jméno, kde prostě uh, klientky nebo klienti vidí, že něco takového existuje a chvilku trvá, než se to zrodí a než ne to. To znamená takový ten nášlapný kámen, takový ten převozník, že No a pak jsou ale lidi, kteří třeba si ve firmě vydělají, mají nějaký polštář, mají, nevím, na 5-6 měsíců peníze na složenky, na nájem jako dopředu a můžou si dovolit, že to zaříznou a naplno to začnou dělat. Protože vědí, že mají pět měsíců na to, aby to rozběhly a ten pátý měsíc, aby jim to už vydělalo na to, jako co potřebují měsíčně na ten provoz. Takhle, takhle to vidím jako v tom úplně jako basicu, ale ty byste nějaký jako spirituální princip. Ne, tohle si myslíš, že, že to je dobrý, někdy, někdy, ty nejjednodušší věci, no pokud, takhle, to... takhle, přesně to mám já a vždycky jsem to měl takhle, jak to popisuješ. Já jsem se setkal s lidma a bavil jsem se s lidma, kteří měli jako přehnaná očekávání, řekněme, od toho nejenom podnikání, ale od té vlastní cesty, to, že se stanou koučem, nebo Aha. že se stanou trenérem a tak dále, nebo něčím. Ale pak je to trochu jako srazilo, když zjistili, že to není takové, jak očekávali. Podnikání to dělá těch věcí. A že hlavně nestojí hned jako velká fronta klientů za těma dveřma, jo? že tam fakt jako najednou máš prázdný kalendář a já jsem měl svý jistý tady ve firmě asi je dobrý jako vnímat nějaký načasování, kde je to jako vhodný, protože hm, ty časové okna jsou, se, jsou, jako pro mě, které jsou víc plodný, nebo kde dostaneš jako počumáku, že jsou asi období, kde je dobrý e, v té firmě něco jako dokončit, za první je férovost pro ty lidi, s kterýma jako dělám, že to tam jenom nezalíznu, protože chci dělat jogu, že tam můžu něco jako dokončit, že nějaký cyklus a můžu se jako dobře připravit. Tady lidi buď chtějí něco hodně jako uspěchat a na tom se jako udřou, anebo vyhnívají s tím, ještě nejsem připravena, ještě to není dost, ještě potřebuju trochu, jo. A pak jsou takový ty, a tomu říkám ten zdravý střed, že vlastně to dělají tak v nějakým jako flow, že jo, teď zamakám, ale teď se zase jako úplně mě to jako nesemele, že prostě zemřu jako na výkon. Takže no, selský rozum, myslím, že něco, co bude časem takový nedostatkový zboží, takový jako jednoduchý, moudrý spojení jako se sebou. Přesně prostota, jednoduchost, easy. Já jsem se potkal s jedním koučem, který mi říkal Honzo, já mám první hodinu zdarma pro ty lidi koučování, že to každý může vyzkoušet a stejně to nikdo nechce. Aha. A tohle je právě pro mě jako zajímavé v tom, že někteří lidi mají nějaká očekávání a pak je to vrátí zpátky, protože zjistí, že to je jinak, že to funguje jinak, než Aha. jako čekali, než jak to jako funguje. To je knížka, která se jmenuje Jak drahé je zdarma? Mám. Jo, Já jsem mi nečetl, ten mi připadá hrozně dobrý to říct, ten nápis by mohl pro někoho jako udělat tohle. Myslím, že u některých věcí, jo, po mně to taky někdy uh, někdo jako chtěl z nějaký firmy, že to vy vy vyřizuje to pak nějaká paní asistentka, že pan ředitel by teda se uráčil vyzkoušet hodinu se mnou, jestli si sedneme, říkám, já nic nepotřebuji zkoušet, jo. To je jako, kdybych si jako přišel, nevím, nevím, jako k Baťovi, prostě, hele, já si počím tyhle tenisky a budu s nima jako týden a pak uvidím, jestli si je koupím, to je prostě. A hlavně von ke mně asi pan ředitel nechce jít, protože mě vůbec nezná, ale prohlíd si mě na všech rozhovorech a přednáškách si mu něco sedlo. Takže když přijdou, tak rovnou za tu službu jako platě, a já odvedu nějakou jako dobrou práci. A tyhle ty lidi, myslím, že je v tom někdy, že jsou si nejistý, ale někdy jsou i takový dobráci, že opravdu chtějí, jako aby teda nekupoval zajíce v pytli, právě když je to i nějaký no name, tak říkají, hele, já jsem tak dobrý, že to můžu, jako, že vám to ukážu, hlavně jako přijďte. Ale někdy, když je v tom jako zakomponovaný ten strach a obava, tak někdy to může taky jako vybračně trošku jako odpuzovat, že ten člověk pak se mu zobrazí realita, kde právě se mu tohle to jako děje. A hlavně potíž v této doby je, že jak je to jako zahlcený, že všichni dělají všechno, jo, jakoby. Tak uh, kam si jako vybereš jako jít za nějakou službu? No půjdeš na doporučení, nebo co je známý, nebo co si slyšel, že je dobrý? A když nějaký jako Loisík teďka, byť dobrý, jako začíná s někým, tak se bude muset tou džunglí jako trošku, musí nějak zasvítit, musí nějak něco uh, se stát, dát o sobě vědět a to je o tom chvilku tu studnu kopat na tom jednom místě. Jako, hele, jsem tady, myslím to vážně, hele, je tady znovu teda nějaký smysluplný třeba příspěvek nebo moje akce nebo nějaký obsah zdarma na YouTube a že to ty lidi v pravidelnosti dělají, dávají, tak po kouskách budujou, ty to víš nejlíp na cestě úspěšných. Tu komunitku kousek po kousku. Akorát dřív si myslím, že to bylo jako jednodušší, ale teďka u toho koláče je daleko víc lidí. A jestli se zapojí AI, která tě naučí, jak si urvat ty koláče, tak si myslím, jako, že to je vlastně bitka trošku hmm. o pozornost, jako o kredit lidí, vlastně. o jejich peněženky, o, o důvěru. Jo? Je tam toho jako hodně a mně to taky přijde jako plochý, ale já myslím, že AI to vychytá tak, že bude co nejvíc vlastně jako lidská, což si myslím, že pak je největší průser je, že ty fakt jako nepoznáš, nebo my, my to poznáme, jo, ale doufám, ale nějaký lidi absolutně jako nepoznají, co je realita co ne a pak budou s Honzou skryjou udělaný videa, jak prostě obtěžuje ženský a jak já jsem někoho jako zbyl a tak to je ten coach a najednou no, s nimi je udělaný nějaký, jo, že myslím, že se takhle, a teď Teď byl někde Veselovský, že si chce půjčit na nájem, nebo já nevím, někde to bylo. Pak to vysvětloval, že to je fake. A, říkám, a ten začátek té věci, protože až to dostanou ty uh, síly zlá do rukou, tak oni nám jako ukážou, co s touhle jako zatím baby atomovkou jako udělají, No, to já si myslím, že to je, že to je jasný, že to všem, nevím, do, dospělým lidem, kteří to malinko vidějí, musí dojít, že to bude mít nějaký svůj jako velký stín. Hmm. Hmm. Že... A že si myslím, že by bylo dobrý včas proti tomu už teď dělat nějaký typ medicíny. Už teď jako trošku vlastně někdy i takhle jenom spolu nebo s někým se bavit, co se stane, až to dojede do nějakého místa, kde uh, to bude méně rozeznávání a tak. Mně furt přijde dobrý, že je řemeslo. Jo? Když potřebuji komínka u nás, tak to je nedostatkový taky zboží. To týpek přijde v Mercedesu, protože prostě tři týdny čekáš na termín, je drahej prostě až na půdu. Uh, že vlastně uh, spoustu takových těch tradičních věcí je dobře, že lidi furt jako nesou to řemeslo a že jsou jedineční tím, že ti to neopraví jako počítač, že prostě fakt musí někdo přijít s hlavou a s rukama a něco jako dělat, i když jednou to asi taky budou dělat z, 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 to šiba. No, tak to jo. Hmm. Já jsem měl výhodu v tom, když se bavíme, mně se líbí ten postup, že člověk jako chodí do té práce nebo do toho zaměstnání a v tom svém volném čase využívá to na to, aby budoval, něco dělal, vystavil nějaké webovky, začal třeba někde dělat tu jogu nebo něco, jako klidně bezplatně a říkat si lidem o reference, aby se jako chytil, no. aby vybudoval a takhle. Já jsem měl tu výhodu jako velké motivace. Protože mm -hmm. když jsem chodil do práce, tak jsem si to mohl přizpůsobit tak, že to právě jsem měl třeba. 4-5 hodin denně v průměru. Vydělal jsem si jako na přežití, ale pak jsem přišel z té práce a ten den jsem další jako 9-10 hodin věnoval rozvoji toho, čemu se věnuju. tomu vlastně snění mm -hmm. ne na té bázi, že jsem komunikoval s těma lidma a já jsem nechtěl mít, jak si říkal, jenom ten jako pokrytecký pohled, že mě to nějak funguje, tyhle věci proto to byly jako bylo to přes tisíc lidí hodně v tom tehdy pomohlo třeba Clubhouse, nevím, jestli si pamatuješ. Pamatul, to jsme spolu. No, a, a tyhle věci v tom hodně pomohly, že opravdu já jsem dělal takhle jeden na jednoho, někdy online, někdy osobně, ti lidi mi sdíleli ty věci a vlastně tohle to takhle to jako fungovalo, a já jsem jim dával ty techniky, principy, a po týdnu jsme zkoušeli, co funguje, co nefunguje, aby to nebylo to moje jakože to je snadné, lucitní snění, a tyhle mm -hmm. věci, což není pro každého, mm -hmm. aby měl ten nadhled. Ale vím z mojí zkušenosti, že třeba kamarádi, kteří jsou v té práci 8 hodin denně a přijdou z ní, tak zaprvé nemají tolik, nemusí mít tolik motivace Jasný. a nemusí mít tolik energie, ano. protože jsou prostě jako vybředlí z té Jasný. práce. Do toho jsou v nějakém vztahu. Jo. Moje dnes už manželka, tehdy přítelkyně, mi říkala, že pořád pracuju vlastně, že, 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 že pořád pracuju, a já jsem mi říkal, že pro mě to není práce že já jsem měl pocit, že vůbec nic nedělám, <laughs> že pro mě to bylo jako, rozumíš, pro mě to bylo život tohle, jo. jako já jsem se tím bavil a, a dlouhou dobu to nepřinášelo jako žádné ovoce, nebo přinášelo to jako, ovoce to přinášelo, ale nebylo to něco, co by mě uživilo, to je uh -huh. zase jiné téma, k tomu se ještě dostaneme, ale um, co, protože myslím si, že tohle řeší na koučovacích setkáních, že ti lidi chtějí vybřednout z nějakého svého krysího závodu, uh -huh. um, co dělat s tím, že ten člověk je opravdu v té práci, kde je zvyklý na to teplé místečko, má těch prostě 35 měsíčně a ví, že to přijde, ví, že je v klidu a přijde domů už takový jako vyčerpaný, protože princip toho korporátu je jako využít tu baterku naplno, vyždímat tě, co nejvíc to jde a pak dá se s tím nějak pracovat? Hmm, jo, jo, tak ty jsi tam řekl jako spoustu věcí najednou, za jsem chtěl fakt jako ocenit, jak dlouho tě znám a jak jako mravenčí práci tě, ty leta vidím dělat, jak fakt seš v tom a že to, kde seš teď je opravdu hrozně odmakaný jako tisíce hodinama rozhovoru, přemýšlením um, a taky tvýho nějakého dobrýho záměru, který jsem tě na začátku jako úplně jako říkám, tak mám to věřit, ne, že tu často úspěšných vlastně jako zadarmo, hele, obsahli, zadarmo, zadarmo, furt říkám, hej, ty on furt takhle jako, když z toho něco jako bude mít a ty jsi to furt nechal jako zadarmo, tak to je jako dobrý, ale pak se ti to vrátilo třeba jinde. Jo, jasně, když máš velkou motivaci, tak po firmním čehokoliv, tak jdeš jako makat, ale doma tě neviděj, to si jako, hej, kdo to je ten ten týpek, co tady s náma bydlí? Jo, to je tvůj otec, víš, Martinku. Uh, jo, jsou takový období, takže když se potřebuje něco jako zadotovat, tak ta výprava na mamuta prostě trvá jako deal. to je fakt jako túra. A, mm, a nebo, ne, ne, jako, já si myslím, že v dnešní době nejsme překvapený, že. A zase, v určitých korporátních světech, ale jsi dobře zaplacený, jsi fakt dobře zaplacený. A může to přesně být tak, že dokud tě to baví a dává tě tam smysl, si tam, ale zároveň někde ti roste ten polštář a ty to fakt jednoho dne uděláš. A teď mám rok volno děcka a udělám si svůj projekt. Hmm. To je něco, co ti zase přinese ten korporátní. Jakože zniždí mají baterku, ale cinkají ti peníze na účet a jako za 35 tam nejsou. Jo? Já jsem se koukal nedávno, že 40 tisíc je teďka průměrný plat uh, v Praze. Hrubá no. nebo? Jo, tak uh, no, myslím, no, teď, teď jsi mě dostal. Nevím, já když jsem se na to kouknul, tak mi tam vypadalo 40, tak já jsem tak říkal. většinou vádí hrubou, víš, tak to je. Takže jsme na 35 čistý, takže méně. ještě míň, vej, tak ale v tomhle to bych byl špatným četním. Uh, tak jenom jako chci říct, že právě by bylo by dobrý, aby se lidi ne, to je, ta, to je, ten celský rozum. Můžeš se přetahovat ještě ze zbytkem času energie po práci, anebo si řekneš, teď si to tak bude jen tak šudlat, občas vo víkendu si k tomu něco napíšu a takhle, ale tady za rok, nebo za dva, já nevím, To šudlání, tady už něco došudlám a hlavně budu mít tu vatu na to, že opravdu z toho budu moc jako vystoupit. A nebo jsou dříče jako ty, že to opravdu jako udělá jako po práci. Ale pak ti přítelkyně trochu připomíná, hej, jako trochu ten náš vztah, halo, tady jsme, čekej, invest, teď fakt je to důležitý. Ale myslím, že tam každý jednou dorazí. Jde aby jsme do té doby nestratili ty naše vztahy. Hmm. Já, když jsem pracoval ve financích, tak jedna vlastně jako, jako téma, to bylo zajímavé, tak byla finanční nezávislost hmm. a já jsem měl mladé klienty a oni se mě ptali, Honzo, hele, spočítáš mi to, kdybych třeba chtěl jako přestat pracovat třeba v 50 nebo tak. Lidl kluci, kteří pracovali už v korporátech a já jsem se ptal, jako proč to chceš? no, abych nemusel pracovat, abych uh -huh. vlastně mohl začít dělat to, jako co mě baví. Uh -huh. A mě v tomhle tam přichálo hrozný limit, že já jsem byl ten člověk, který jako jim prodával řešení, ve které jsem nevěřil, protože jsem věřil to, že to, co baví, to, co je baví, by měli dělat teď. Protože uh -huh. teď jakoby, žijou, teď ten život existuje, uh -huh. ale v těch 50. víš, a pak tam funguje ještě ten rozměr toho, že když jsi dlouho v nějakém metrixu, tak se z ní pak těžko, to jsem taky viděl, tak se z něj pak může těžko jako vystupovat no je to ven. tak, to jsou blbý návyky, no. Hmm. Tam je jako celý ten nervový systém, no mentální prostor, takže to je fakt jako dlouhodobý vlastně jako detox, který je napuštěný všem jako měl bych, musíš, to nemůžeš, různých konstruktů, pondělí až pátek, 8 hodin, takhle, co oni na to, uh, oh, to toho těžko, no, to pojmenoval tak dobře, no. Matrix. Zároveň, když se v tobě nějakým způsobem těch možností je spoustu, rozežehne nějaký jako impuls, který tě jako začne svítit, tak je nekompromisní a jako skoro nemáš na vybranou. Jako, že se v tobě něco probere a řekne, hele mladej, tohle tvý srdce chce, takže vyrážíme a ono to takhle začne vočišťovat uh, očišťovat tu tvoji cestu, ne je vždycky příjemný, ale jde to a to, to, je vždycky dobrý jako pomocník, jako někdy brutální, ale je, je to dobrý jako helper, který háže uh, lopatou, no. Mm. Teď jsem se malinko ztratil, co bylo to, co si teď to bylo. Uh... Si teď řek. Jo, no, já jsem toho nahodil víc, ale že mě, to připadalo, mě připadalo to mě. zajímavé to, jo. že ti lidi vlastně jako investují jo. do nějakého že V začnej dělat, něco? co mě, ano. Co mě baví. A, to a je Do té doby budu dělat to, co mě nebaví. Jo. Že no. to je takové mě připadá úplně zvrácené, když se nad tím zaměst s kým rozhodně. Ale jsi prostě. vycvičený ze základky a ze střední, protože když to sečteš, tak je to prostě 13 let výcviku, že děláš něco, co tě z 90% nebaví a těší se na výtvarku a na tělák a na přestávky. Takže ty jsi naučený a předpřipravený, že potom jenom tě vložej do něčeho, že jenom pokračuješ v základce, za kterou ti dávají nějaký prachy. Ty jsi naučený a trénovaný v tom, že děláš to, co tě nebaví, abys to dokázal dělat. A proto ty lidi vyhořejí, protože v tom nemají tu výživu, mají v tom jenom tu vůli a motivace. Jestli chceš do téhle restaurace a s mladou do toho level nesu, tak ale tady půjdeš k nám, budeš dělat papíry prostě. Jo? No, uh my to pak suplujeme, že jo, koníčkama, nějakou ožíračkou v pátek, nebo jako čímkoliv, nebo prostě to doženeme jako dvouhodinovou procházkou v lese s barikem, to jako všechno dělají vlastně lidi dobře, aby se nezbláznili, ale fakt lidi zapomínají jako vnímat, jak se cejtějí, Ono to kolikrát nikoho nezajímá, jak se cítí, jako, jako ně, někoho z tvého okolí to nezajímá, protože oni mají plné ruce jako svých firmních a rodinných věcí, takže my jsme až ještě se to tempo přidalo v té společnosti. Takže ty nemáš čas vlastně si říct, hej, hej, tohle jako opravdu je to, co chceš žít a kam to asi tak míří, nebo jak dlouho v tom budeš. A proto vždycky říkám, jak jsme jako arrogantní v tom, že my jako umřeme a nikdo to nechce jako cítit, jako vnímat. Pro, proto já vždycky vytahuji na těch svých akcích tu smrta Charona prostě, že pro každého má už pořadový číslo, že pro nás jede. aby jsme řekli, hele, jako chceš fakt jako někde být 20 let a říkat, hmm, tohle, to vůbec není pro mě. No a to víš, něco dělat musím. No, tak buď viděj náš rozhovor, nebo přijdu na nějakou akci, kde třeba dostanu nějaký kick nebo pohlazení, kterým ukáže, že existují ještě jiný vrátka do vesmíru, než ty jejich třeba 11. května. Je yeah. konference, jak dosáhnout vysněného života. To je... Moc se na to těším. To jsi mě jako dostal. Já jsem jako, já jsem prostě jako váhal, ale když, jako, když jsi řekl to téma, tak si mi, ty mě vždycky umíš jako předběhnout, prostě jako fakt se mi to s tebou stalo asi třikrát. Říkám, ten, on to má tak skvělý jako témata. No a já vím, že ta věc se mnou hodně jako bude pracovat hodně je to nějaká teď moje jako mise, proto jsem ve svém životě začal dělat věci, že já vlastně, když něco jako přednáším nebo budu dělat, tak chci, abych kousky toho fakt nesl, že to mám jako zakomponovaný, že to vyzařu, že to žiju. Jak žít vysněný život, jo, to je prostě super. To bude hodně dobrý, ale nejednoduchý. Některý lidi se tam podívají, když se žít vysněný život, tak mám pocit, že se musíš podívat naplno do očí tomu, co skutečně žiješ a to často takrát není vysněný. Musí tě to zabolet, aby si zacítil, že tohle je co fakt žiješ. To, to, tohle je tvůj denní jako chleba. A vlastně tam zabolí to, že nežiješ tu ryzejší a pravdivější verzi sebe. Ve větší radosti, lásce a hojnosti. Což některý lidi tě za to chtějí upálit, protože ty mámy, který jsou úplně rozkojený a vidějí někdy náš na, rozhovor, tak říkají, tyjo, tak si to zkus dvouma, já má ty debilové, tam furt někoho motivuje, že se můžeš rozhodnout, ale koukej se na mě, já jsem nici, nemůžu rozhodnout, já mám spánkovou deprivaci prostě. Tyhle dva malý upíři mě úplně vyndávají prostě a starý není furt doma. Uh a uh, tak ty někdy jako napíšou na holky takový mail a já říkám, jasně, já vás úplně jako chápu, ale teď jako co byste tam, chtěli byste nějak pomoct a podpořit? A oni, jako jo, ale tyhle motivační keci mě nepomáhají. Tak to je super, protože to už se paní Anička chytla a říká, a co by vám pomohlo? A oni najednou už a začnou hledat v těch vodách. No, pomohlo by mi, kdyby, kdyby mi tyhle ty dva upírky někdo třeba na dvě hodiny denně pohlídal. Říkám, no, OK, ale to existuje. Nějaká taková studentka, jako, který takový ty oper, holky, milí, nevím, jim 19, taky některým jsou důvěrhodně zkušený a pohlídají na hoďku a půl prostě tady a ono si dojde eh, na masáž nebo s někam zacvičit. Tak jenom, že ten vysněný život někdy začíná přesně, že hodím tou lopatou, že jak já si to můžu udělat o takový kousek lepší kde mám nejvíc bolavý místo a najdu nějakou náplast nebo medicínu, která mi to o trošku jako zjemní. No a myslím, že to je jako skvělý téma, to tam rozhledám. Těším se na to. Jo? Těším se na to, ty jsi uh, ještě nahodil to téma smrti, hmm. které je prostě důležité. Jedna věc je zvědomit člověku to, že je prostě konec. Druhá věc je, že řadu, lidi, řadu lidí má jako limit v životě ten strach z té smrti nebo hmm. ještě líp strach jako z přijetí toho, že ta smrt přijde. Hmm jde nějak tady s tím budovat vztah, nebo, protože ten strach může vést ke spoustě dalších hmm. jako negativních věcí e, v potenciálu toho člověka, jde s tím to nějak budovat e, vztah s tou smrtí a nějak e, se v tomhle třeba posunout? Perfektní otázka. Jo, my umíráme každý den, každý tvůj nádech a výdech, ten před dvouma minutama, do, do něho se nevrátíš, ten je pryč, i tenhle, ten, co se teď nadech do nosánku, hmm budeš muset pustit a rozloučit se s tím. I tenhle ten rozhovor bude mít konec. I tenhle ten dnešek toho krásného sedmého uh, budeme muset opustit ve 23.59. My, když budeme pozorní, tak uvidíme, kolik věcí vlastně jako opouštíme. Kolik věcí přijde a opustí. Jo, při motýlek na tebe sedne, puh, ale už to umřel ten moment s motýlkem. To jste byli spolu úplně. Máš sen, ten musíš opustit. Kýž. I když jdeš když na to, ale jdeš na velkou, tak taky musíme opustit. Ahoj, hovínko. Máš jako spoustu věcí. Takže vlastně, jestli chceš budovat a zajímat se o tuhle tématiku, milí diváku, tak se začni dívat, kolik věcí ti přijde jako pod ruce, pod nos, do života, se tě dotknu a jak zase... Odletí, jak ty, jak, ale jak my to nevnímáme, protože my jsme zaměření na naše něco. Ale právě, že pojďme se trošku jako dívat, jak ta smrt nás navštěvuje neustále že takej tep života a smrti. Jako zrození, smrt, zrození, smrt. A zejt ráno přiběhne co? Život k tvý postýlce. Tak co onzi, co dneska? Tak co, co, co? A večer ve 23.59, tak zase zej ráhoj. Ale tohle už, tenhle časoprostor už je zavřený. Takže tohle je pro mě způsob, že se lidi vůbec začnou dívat do toho, jak je to pomýví, jak to mizí. Ať se podívají, kde je jejich prapradědeček. Jako, kde je můj oblíbený hafan, když mi bylo 8. Víš, A ne, v první fázi je pro mě důležité, že to začnu jenom jako vidět. Ono to ne, začne něco dělat jako ve oh, To je vlastně velká debka ten život. Ježiš Maria, uh, tenhle ten pohled není jediný, který z toho dostaneme, ale je dobrý uh, si s ním jako pobejt, že vlastně když, jo, tady z té videohry nevyvázne někdo, nikdo živej jak se teda budu chovat. Jak chci prožít dnešní den? Jaký chci mít ten rozhovor? Víš, co chcem v tom krátkém čase tam dát a spoustu toho nestihnem. Lidi někdy na mých sezeních um, jako mají depku z toho, že nestihnou navštívit všechny ty krásné místa na zemi. A říkám, nestihnete, no. Ale to není váš úkol. Váš úkol je navštívit ty, který ze srdce chcete. A vaše srdce nechce všechno. Ono má repertoár takových jako vkusů nebo e, preferencí a je třeba umět se nořit do svého srdce nebo do hlubin svého já, kde ty odpovědi jako pak jsou a já nepotřebuji být všude. Já potřebuji, jo, tamhle mě to volá. My se musíme naučit cítit naše volání. A to je pro mě to skutečné poznání. Nacházet svoje volání a vyrážet na dobrodružné výpravy. Věříš v to, že je něco po smrti? Jo, jo, jako, já bych mohl být úplně ostrý a říct, já to vím Mondo. já jsem tam byl. Uh, jo. Je, je těžký uh, se vlastně s pětiletým bavit o orgazmu uh, nebo s někým, kdo si nikdy nekous do jabka a vysvětlovat mu, jak chutná, ale když za, zažijeme nějaké mm, prožitky mimořádného jako vědomí a vidíme, a co všechno ta psyché, jak je elastická, co umí, jak umí opouštět tělo a td. Ale na to je právě výborný Jarda, na tohleto jako povídání, tak abych do toho nechtěl nějak zabřednout, protože nemám někdy vůbec kapacitu to slovně jako vysvětlit. Ale pro mě, jasně, pro, pro, pro mě je to fakt inkarnace. Schodíme někde tady to pyžámko. A zrodíme se do nějakého jiného časoprostoru, samozřejmě úplně jako zapomenutý, jakože, jako že zase tenhle ten život je ten jeden, ale možná při nějakém objevování a hlubších pracech a dlouhodobé meditační zkušenosti si třeba vzpomenem, že hm, jsme tu mohli v nějaké podobě třeba existovat. Že jo, některý jakový, uh, indický story uh, nebo tibetský jsou jako knížky, kde popisují zajímavé jako příběhy. Samozřejmě mainstream ti usekne hlavu, tak jste, vole, tak to už je moc. Jo. Teď právě jako Jarda někde říkal v duši K, že prostě nějaký, indickému chlapečkovi, který trhal ty lokum ty nohy a v, lokum do, dorostou, že jo, prostě jako. Uh, takže přišel o nohu a jak v jeho poli bylo, že vole mi doroste noha, tak byl pev klidu, že jo, prostě. A že mu prý dorostla, tak v tu chvíli, když když to dořek, tak asi vyplo 70% lidí prostě uf, jako, tak to, to už je moc, to už je. A já vlastně i lidi, kteří jsou jako dost políbený nějakým tak, ale představ si, že by ti jako dorostla noha. Jako já taky mám na, na, nahráno, že to není možný, protože to prostě se tak neděje, jo. ale bylo by zajímavý, m, kdyby někdo fakt nebyl vychovávaný v prostředí, kde spoustu věcí není možný, jestli by i jeho tělo se chovalo třeba nebo nějaký prvky vědomí jako jiným způsobem. A teď jsme se teda hodně odskočili. Mm, mm. jo, jo. nevypínejte to, klid, klid, to se tím zdálo, nejsme ujetí. <laughs> Já jsem se tě na to ptal, protože když jsme točili ten minulý rozhovor u tebe, tak jsme tam rozeznívali čakru třetího oka mm -hmm. a tu mísu. Tu mísu. Mm -hmm. A já mám ten princip čaker velmi rád, protože on je i pragmaticky velmi silný v tom, že když se zamyslíte nad těmi čakrami, tak oni vyjadrují symbolikou něco, na čem je dobré pracovat, z jako rizí psychologie, uhum. řekněme vědecké. Konkrétně třeba to třetí oko je krásná věc v tom, když dokáže člověk opravdu jako vidět to v té čistotě, v té moudrosti, bez, té, bez toho, bez toho jako kradení pozornosti, vidět opravdu ten čistý pohled bez toho ega, Hmm. tak to je silná věc a ta symbolika toho představit si to třetí oko a fakt to vidět jim jako cvičení jenom čistě jako pragmatické no. je, je úžasné ale všiml jsem si že to téma duchovní moc na přednáškách jako neotevíráš že o něm často nemluvíš je to pravda Honzo je to tak protože já mám pocit že v té široké veřejnosti Bych chtěl sdílet ty věci, které se těch lidí týkají v té každodennosti, který s tím přicházejí do kontaktu, co je vlastně ty největší jako bolístky, ne, vztahy, zdraví, peníze, práce, něco v rodině. Prostě já sám se sebou jsem nějaký divný, mm, nelíbím se sám sobě, jsem naštvaný na sebe, neumím odpustit, uj, neodvážím se. A že myslím, že to, to jsou jako důležitý témata, takhle jako pro, pro nejvíc lidí. Když začnu přednášet o tom, že ti může dorůst noha, tak si myslím, že tam budeme čtyři. Jo. A že spoustu lidí e, jako že tady je o to, tady to je o tom, že spoustu lidí musí pomalu vlastně zjistit, co všechno by šlo a funguje a je možný, proto mám právě na, na, na přednášce e, odvaha takový hezký jako video nebo takový slide, že lidem ukazují opravdu jako důkazy ze světa, co všechno bylo možný, abych narazil úplně do limitu jejich mysli řekl, hele, kolik jako uběhne, nevím, pětiletý kluk tady v Genesově chce jako nejvíc jako kilometrů. O jo, tak tři, hele, šest, jo, sedm, máme to asi padesát prostě. Mm. Co to to není možný. A říkám, kde se bere, to není možný. Odkud že soused to neuběhne, nebo ty, když byl malý, nebo tvý dítě. My hrozně jako jsme arrogantní v tom, že pokud jsme to nezažili nebo nebyli u toho, tak tomu nevěříme. Jo? Ale spoustu věcí tohoto typu funguje. A já se snažím ty lidi dovízt do místa, aby jako viděli ty další, ty další sféry, kde je toho možný o trochu víc. Nějakým způsobem s tím přišli do kontaktu a rozšířili si ten prostor nažití žití. A když je rozšířený, tak pak na mých menších workshopech se někdy dotýkáme nějaký skupině, která už je třeba nějak jako zralá nebo připravená jako věci, které můžou být nějakou střední školou a ne jako základkou. Jo? K někdo přijde a my, my bychom chtěli něco jako pokročili, ono tak OK, tak to není jako, nevím, přednáška třeba pro 400, ale mám tady workshop, který je pro 30, tak pojďte tam a tam můžeme jako trošku otestovat a oblíznout ty vyšší patra. Ale hrozně je důležité, aby ty lidi, jakmile ti někdo řekne, to není možný, on je blázen, tak vlastně skončila, on už s tebou nechce spolupracovat, protože tě odsoudil, že Říkáš blbosti jako. Ten člověk furt musí být v kontaktu s tím, že to no jo, zase dává smysl, no to je pravda, no za určitých možností, hmm, takové. Ale to s tou nohou, to je jako úlet, já jako. Ale já bych si spíš přál, aby to fungovalo. To je přece super, ne? Když si strejda uřízne prst na cirkulárce, kdyby měl možnost, že mu to jako může z 50% jako dorůst, než když ti někdo řekne, kámo, tohle to nejde. Jak říkám, jako... A, a ta víra je hodně neproskoumaná, to jako kdyby si tři hodiny denně byl v meditaci, že si to představuje, že se to stane. Ale o tom byl Klemens Kuby, že jo, s Jardou měl krásně jak vypad z 15 metrů a uh, mu řekli, že nebude chodit a on, on začal. Tak ty příběhy sbírám, protože oni narušují ten koncept toho, co není možný. Ty jsi minule hezky mluvil o tvoji zkušenosti s meditací, hmm. že po třech letech meditování si jako konečně do, se dostal k tomu, k čemu, to, čemu to jako prospívá, pomáhá. Hmm. A nejenom ta meditace, ale spousta tady těch aktivit takových, že člověk nevidí to hned, ten výsledek, a nemusí ho vidět ještě dlouhou dobu. Jak se ti to povedlo, že jsi tři roky vydržel meditovat pravidelně, než se dostal k tomu poznání? Jo, tak já chci teda Honzo říct, že je to daleko vyšší číslo. Jo, ale jestli to někde najdem tři, tak jsem si možná myslel, že už jsem to, ale čím díl to dělám, tak zjišťuju, že taky umím furt oblizovat nějakou bránu, jako nějakého velkého úvodu. Um, no mě vždycky fascinovali lidi, kteří měli nějaký kouzlo, nebo měli nějakou dovednost, nebo měli nějaký hluboký klid, nebo něco z nich jako šlo. A řekli, tohle mi dala meditace. A já říkám, tak tohle z toho chci taky. Jak to dělá? Seděl jsem denně půl hodiny. No tak v pohodě tak sednej, sednej, sedí, sedí, sedíš, ale ono to sedíš, no, trochu tě bolí prdel, mm, nic se moc neděje, spíš přemýšlíš, jestli to není debilní nápad a nemohl být venku, že si mohl odepsat na maily, mm, najednou si na něco vzpomeneš z dětství, jako, hm, to, to, to si na spolužáky, jako, je, najednou. takže ono je, je taková směs jako věcí a vždycky, když se jako delší dobu vlastně nedělo nic jako spirituálního, tak jsem tak jsem si to šel jako připomenout těm lidem, ale který už to jako mají, jo, jako se jako vořát. Jo, ty vole, pro tohle to děláš, pro tohle, že... A fakt jako mistr Čikungu říká, já říkám, tak Václave, za jakou dobu jako fakt se to stane, že budu fakt aspoň trošku Zenovej máster? To nevím, ale takový ty výsledky mezi 8. a 13. rokem jako se něco dobrýho děje. Kam super, teď mám 8. rok, tak No, je to fakt hodně jako o vůli a o důvěře. A spoustu lidí, když na té cestě jsou takový tuší a méně vnímaví, tak tu odměnu dostanou jako co nejpozději. Ale to je někdy ta největší zkouška. Ale Honza, víš, víš, co se stane, když sedíš takhle jako leta a pak se jenom na chvilku objeví nějaký brány blaženosti a ty třiuf, si dáš nějaký vnitřní jako LSD, tak to ohromně nasaješ, nebo ohromně si toho vážíš. Je to jako, když jsi prostě leta po vyprahlý poušti a pak, hele, sklenička s vodou, tak ty se klaníš a brečíš radostí. Takže ono to jako buduje ještě takovýhle jako vedlejší jako efekty, které se pak někdy stávají i tím, i tím hlavním. No. Takže pro mě to bylo v kostce uzavřu, že jsem věděl lidi, kteří byli vodost dál, byli vyklidnění, něco z nich vyzařovalo a měli na první dobrou nějaký odpovědi, který kdyby byli v knihovně, jako AI, ale už jako předlety, že rovnou džš, říkám, ty vole, jak to, že tak, jo, jsem takový dobře v kontaktu se sebou a meditace, hm, taky. Hm. Ty máš úžasný online kurz vztahy. Já si myslím, že to je velmi důležité téma, protože pro mě ty vztahy představují takový kořen stromu, Když se člověk každý den z, nějaké, z, nějakého, řekněme, lovu v vozovkách vrací do toho bezpečného prostředí domů, tak tam je v tom bezpečí, v tom klidu, tam nasává tu energii a tam funguje nějaké vztahové prostředí, nebo v tom volném čase s rodinou a podobně. Často jsem se setkal s tím, a tak to je taková jako kliše, ale tak to je, že lidi, kteří jsou spolu Delší dobu, tak začnou vyhledávat vztahové kouče, protože vyprchá ta, řekněme, láska nebo zamilovanost mm -hmm. a už se k sobě něco necítí. Dá se tohle obnovovat nějak? Mm -hmm. Dá se na tom zase pracovat? Jo, no, no jasně, hlavně uh, ta zamilovanost zmizí, jako vždycky, takový ten naráž, to první, to, oh, to pobláznění a motýly v břiše, a pak uh, právě jako vždycky je dobrý, hele, a co vám zůstane? Jo, to po těch měsících. A pak se potkáte, poběte makat a házet a kopat tím krumpáčem, protože se potkají ty vaše rodové věci, ty návyky, ta netolerance, která byla zastřená tím tím, tím že u nás v rodině se to dělalo ale takhle, proč to dáváš sem a uh, já jdu na pivot. Pr jak to? Vždycky vž vž jsme byli spolu a ty jdeš najednou, takže jsou kamarádi důležitější než já a bla, já nevím všechno. Od těch jako přízemních až pod nějaký uh, ve ve velký témata. Ale jak chci jenom říct, že ty jsi to rovnou takhle jako zaparkoval, jestli jde něco obživnout, samozřejmě, ale vždycky je to práce, jo? Není to jako zadara. Zadara je ten začátek, pak zadara už nic není. Jo? Takhle, to mám jako někde to. A hlavně ty vztahy, o kterých jsi mluvil, pro mě jsou jako vůbec vztahy. Jo, tady nejde nemít my to máme někdy zúžený, že vztahy znamená partnerství, ale ono to znamená, jaký máš vztah se sebou a tamhle jako s asistentem a tamhle jako prostě s kamarádem a se svýma rodičema, jo, co tam vlastně zažíváme. Co tam zažíváme, kde tam trpíme, kde se radujeme, o čem nemluvíme. Co to znamená mít vztah? To si řekneme jenom těch základních pět okruhů, nebo, na, nebo Hedej bože, jenom dva, jak hrála Sparta tohleto, a tohleto to, jdeme jako domů, prostě to je jako celý. A častokrát opakované věci, prostě Honzo, ty máš zase ty pláky, podívej na toho Pavla, on už je v kalotách v těch letech, co to je prostě. Ty zase to děláš takhle, ty tady zase nemám toto. Jo? A Vánoce jsou na to taky skvělý čas, jak teďka byly jako ty Vánoce, jo? tak tam se zažije spoustu vztahových stereotypů. Já si říkám, co my vlastně spolu jako tvoříme a zažijeme? A je tam hrozně moc toho provozního života jenom. Aby bylo na pečíno, aby bylo tohle, aby prostě tyhle přišly včas, aby bylo dost cukrový, aby pak to je, je tak na zdraví, je, ty skleničky jsou nějaký zamaštěný, já jsem se přejet, je tak dárky a tohle stálo 500 korun a nemusel se chrápat. Já říkám, tohle jsou naše vztahy, to je ono? Tak to je pruser prostě. A oni řekne, já to mám rád, já říkám, já to chápu, já to neberu, já říkám, ale v té vztahovosti a v blízkosti a jedinečnosti toho života, jde zažít jako tolik jako hloubky, lásky, naslouchání a daru a srandy a my to zredukujeme prostě na šišlání o tom, že tyhle ty plíny jsou slevněný, ty skleničky mohly být čistší, to výzdražili, benzín bude mít jezdit a venku, hele pozor, je zima na pacních, ty vole, to si někam vytetujte, to novinka, teďka v zimě padá sníh. Tak když na to čem říkám, a tohle je náplň těch vztahů a říkám, a, a tohle to tě má bavit? A tohle se stane ale s těma partnerstvíma. Že se to zredukuje vlastně na provoz, na sex, když jeden je jako nadržený a ten druhý teda jako uvolí nebo nějak neto. No to, jako tam je takových jako stereotypů a, tedy jako, a ta duše úplně u toho jako umírá. Ještě jedna věc. Jsme v těch firmách, drtíme ty prachy, máme ty svý vize a tomu partnerovi dáme, co zbyde. Puh. Ahoj, tady se říká Toňka, ahoj. Ale pojďme radši čumě na telku. A jak trávíte spolu No, a v pohodě, tak my si třeba pustíme telku a jsme spolu koukáme na film, říkám, to je takový aktivní čas, jako, jako to se hodně poznáte nebo hodně zažijete. A jasně, že to tam patří, jenom lidi e, někdy jsou líní, anebo nevědí, co všechno by ten mužsko-ženský nebo jakýkoliv jiný vztah jako mohl si nabídnout. A když to nenabízíš sobě, nebo nemáš ty povodvíraný šuplíky, co bys zase nabídl tomu druhému, no? když, ty, ty, musíš mít jako otevřený ten krám s těma dobrotama na tom trhu a proskoumávat sebe a pak jít s tím, hele, co jsem objevil, hele, kam bychom je mohli, hele, tohle. Co když se budeme deset minut dívat očí? Co když se budeme milovat pomalu? Co když se nebudeme tenhle měsíc milovat vůbec? Ani jeden si to neuděláme a budeme chodit okolo sebe, jen se a říct čau, čau. Jako co se vlastně trochu experimentovat, ale není čas, Honzo, není čas na tyhle věci. Potřebujeme jít do práce. Pojďme, přidejme, pojďme, dětsky. Myslíš si, že jde nějak poznat, kdy na tom vztahu stojí za to pracovat, a kdy už třeba ten vztah je toxický a je lepší z něho odejít? Já si myslím, že by se to mělo zkusit do nějaký únosný míry toho jednoho nebo těch dvou, nebo jak to jako řešej, že by měli jako vyzkoušet i spolu nějaký časou, že by měli jako vyzkoušet a pokusit se o tu rehabilitaci. Pokud to tam vnitřně vede. Někdy ti tvoje srdíčko řekne over, Game over, už nic neskoušet, protože teďka potřebujeme být sami, nebo tamhle je prostě milátka, nebo já nevím, kamil prostě, takže over. Někdy, když ti jako duše šeptá, jako tři měsíce v kuse, už je over, už je over, a ty s tou partnerkou nebo s partnerem nemůžeš být ani v jedné místnosti, tak už není na čem jako pracovat, třeba jo. Ale někdy i tohle je objektem toho, že hele, mě se vlastně teď hnusíš, asi si musím dát nějakou terapii nebo společnou, protože v tom může být nějaký materiál. Takže za mě je dobré vždycky to jít zkusit, ale pokud mám nějakou výraznou stopku, tak to ani na sílu, jako. Některé věci ani na sílu nejdou. Prostě to je over. Prostě když když ti dám mořský plody a ty se vosypeš a vomdlíš a oteče ti takhle hlava, tak to s tebou asi nebudu testovat po druhý. Jo? Nebo hmm. mezi tím dám nějakou pauzu. Hmm. Jedno z největších témat toho rozvoje osobnosti je uvědomění. To, že člověk hmm. je schopný si. Ty věci víc uvědomovat, tedy, aha, teď dělám tohle, teď dělám tamto, a tím uvědoměním dokáže potom ten život posouvat k řekněme, vystěné realitě, a o tom bude ten náš jedenáctý květen, mm -hmm. Ale. Um, zase moje zkušenost s lidma, se kterými jsem se bavil z cesty úspěšných je, že je nějaká přednáška, ti lidi jsou namotivovaní, jsou toho schopní chvíli, ale žije, jak žijeme v té době, kde je spousta těch táhačů pozornosti mm. a spousta těch zlodějů pozornosti, tak se z toho, z té snahy toho uvědomění vracíme zpátky do toho řekněme, řekněme nevědomí nebo do toho do toho od, jakoby otroka um, oběti jde tohle nějak jako rozvíjet pomocí nějakého cvičení nebo já nevím, nějaké filozofie, abych mohl, řekněme, trénovat tu schopnost uvědomění pravidelně, tak jak třeba člověk chodí do posilovny. Existuje něco takové? Ne? Já jsem miloval u svých aha momentů učitelů nebo různých lekcí života, že přišlo uvědomí takovým způsobem, že jsem se už nikdy nemohl vrátit zpátky do té krabičky. Tak tyhle jsou, jaký, říkám, nějaký nekompromisní, ultimátní a to je super. Když to zažiješ, že ti nikdo něco k tobě řekne nebo k tvý práci takovýho, že už jako najednou ty vyrosteš a už ti nikdo nenacpe zpátky do té do, do malý pucle a tam jsem vždycky patřil. Ne, tvý uvědomění jako expandovalo a hotovo. A vidím to i, když některým ženám, který třeba doma je s nima, není dobře jako zacházeno, zažijou nějaký uvědomění jako citelný Um, vo o svý hodnotě nebo o svý sebelásce. Někdy to je po třech letech ta 76. jako facka. A oni se ještě u toho bouchnou o stůl a najednou se jim rozsvítí a řekne, tak tohle, tohle Jirko, bylo úplně naposled. Úplně se tam tup, takový, může přijít až jako hluboký klid. Oni mají tu podletinu tečenku, kde vznosil, to je poslední, kdy si mě bouchnul. A, a už to, tak ví, víš, o čem mluvím? Jakože přijde tak něco hlubokýho, že to udělá tu práci, že ty se nemůžeš vrátit ke své setrvačnosti. Tak to je jenom, aby jsme to tady měli, že tahle verze je taková výživná. A já se o jako pokouším s lidma, že jim dávám takový příběhy a takové příklady a tak do nich chci někdy zajet, že prostě oni jako řeknou, jak tohle můžeš sobě jako dělat. A já, já, si myslím, že tak nemysli, protože prostě ze sebou jako jednáš jak s hadrem a proto s tebou všichni budou tak jednat a děláš to takhle a takhle. A, oni, oh, ja. a najednou už vždycky už vidí ten mechanismus, jak to dělají, že se znehodnotí. No já jsem jen takový trouba, no, na mě nezáleží, Tohle už nikdy neříkej prostě. Vždycky, když to řekneš, tak bodneš do svého srdce. A on už jenom tohle to má namířeno, už je to jenom z té hubiny takhle vychází, tak vidí, jak berete nůž a něco, hej, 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 ale tohle už ne. Tak to je tohle. Ale možná se bavíme o tom, že lidi přijdou jako na workshop, seminář, teď je to vynese, jo, já zítra začnu vysněný život a o, tohle a tedy středa, čtvrtek, pátek a jsme, jsme zpátky. Uh, je, je dobrý mít nějaký, nějakou kotvičku, nevím, na lednici, si dáš fotku ze semináře nebo něco a jenom jako myslel jsi to vážně, nebo to byla zase tvoje turistika, že si zaplácnu neděli nebo sobotu. Hej, máš tady úkol. Ty úkoly pro mě dělá něco, že když jsem na přednášce, jsem na workshopu, tak z toho pro mě musí vypadnout jedna nová věc, kterou já budu ale kotvit a dělat. Jednu, kterou budu dělat. Třeba, i kdyby to bylo, že půl minuty čumím do zrcadla, a budu si říkat to, co na tom semináři bylo nejlepší, jako nejdůležitější. Takže nikdy nebudeš sám sobě říkat tohleto. Jsi nádherný a úžasný, nevím. Každý den si tím vypláchneš palici prostě. Ale něco, tam, něco praktického tam musí přijít, co se tě dotýká a co tě každý den přenastavuje a vrací do toho místa toho uvědomění na té akci nebo tvýho nějakého aha momentu. Dobrý, co? Hmm. Ty někdy ty aha momenty dokážeš, to je úžasné, že dokážeš způsobit u lidí na těch přednáškách, co jsme dělali, čem, čemkoliv dalším. Um ti lidi něco slyší a najednou se v něco probudí, nebo on víš nějakou inspirativní myšlenku. Jde takhle se posouvat v tom životě na základě těch věcí jako z zvnějšků, nebo je to spíš ta vnitřní práce, kdy dělám ty věci a se sebou zevnitř? No Honzo, když protože já furt prdím na lucidní snění, jo, ale furt na mě někde čeká ve frontě a vím, že seš na to máster a já jednou přijdu a řeknu Honze, prosím tě zasvětně, udělej se mnou a já budu pak dělat ty, ale až přijdu, tak já budu dělat ty kroky, já je budu dělat. A začíná to ale zvenku, že ty máš knížku, nebo respektive triško snílek, děláš lucidní akademii a tak dále a seš jako takový jako ambasador vlastně v Čechách už jako toho lucidního snění, nebo si známej hodně a věrnej tomu a praktikující. A začíná to zvenku, já potkám nějaký Honzu, skryju a říká, jak využíváš svý sny? A já, no jako vyzdají se, pak se probudím, hovno si pamatuju a jdu si dát zuby, že jo. E, no, tak z toho ještě můžeš vymlátit víc. OK, to má moji pozornost. Začalo to zvenku. Někým takovým jsem přijel do kontaktu. Ale pak přijde to vnitřní. Tak zavolám tomu Honzovi, koupím si tu knížku, nebo jak to teda. To je ta, to už ten dialog ve vevnitř. Pak to, se to přesune jako dovnitř. A možná ještě se potřebuji doptat, tak zase ven, pak zase dovnitř. No tak jo, tak Honzo, já si teda, tak já si poslechnu nějaký podcast o lucidním snění, no a začnu něco pr... Budu mít deníček u postýlky aspoň, budu si zapisovat sny. Takže nadšení někdy přijde zvenku, že tě někdo jako vokouzlí a ty pak jdeš do jeskyně a tam, hm, to zajímalo by mě to, chci to. A, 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 to je to místo. A pak samozřejmě začíná ta práce jako, jako jasně vevnitř. S mým notýskem, s mým sněním, s mým nočním stolkem a s mýma snama. Hmm. Yes? Velké téma dnešní doby a takové je trošku pro některé lidi těžké, bude, ty jsi zmínil třeba tu mámu na té materské, uh -huh. ale uh, mluví se o tom, mluví o tom víc lidí, tak je blahobyt. To, hmm. že... A zase um, chtěl bych říct, že se to netýká každého, že tady jsou lidi, kteří prostě jako bojují i finančně, jo. jsou jako velmi chudí, takže to není nějaká jako paušalizace, ale pro velkou část společnosti i ten blahobyt oproti minulosti relativně snadno dostupný na nějaké úrovni. Mm -hmm. Nemyslíš si, že tohle může vést k určitému jako zpohodlnění v tom životním pokroku nebo v těch věcech, o kterých se tady bavíme. To je hezký, to je náš bezvadnou otázku, jestli vlastně na to bezvadně odpovíš. Ty mě to vůbec Mrzí mě to, Honzo. Měl to být hezký rozhovor. Um, jo, jasně, teď nám pře, jako přivezou jídlo až domů, nikdy, až do patra, až do třetího patra, ať to je, já nejdu dolů. Vlastně masáže až domů, yoga do domu, všechno vlastně, všechno. AI do domu, brejličky, fur, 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 všechno. ne. Je o tom od Pixaru udělali nějaký film, všichni jsou tam jako hrozně jako tlustý, líní a všichni jsou na vozejku a je to taková jako srandovní Pixarovka, ale někdo tam vpašoval někdo nějaký téma, jak, jsou jako, jak všechno je obsluhuje, všechno je jo, všechno tě, jako oni tě vykadějí, oni tě najedí, oni tě vše, všechno dělá někde, ne to, ale jako tam chybí radost z té námahy a z toho uvolnění. Že jako z té úplně nádech, výdech, z toho, že zamakáš, pak přijde dobrý pocit, něco takového. Tak si říct, že vlastně kdo si to udělá jenom jako hrozně jednoduchý, jako, jako ve smyslu, až jako takhle jako lenivý, tak si myslím, že se ale jako odcestovává tím vlakem jako od toho štěstí, jako jo. protože hele, děcka, kdy vám chutná jako nejvíc, nevím, voda s citronem, teplej čaj a nevím, horká sprcha, kdy, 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 kdy jako úplně, ah, kdy to jako nejvíc, no? když se vrátíš z prokřehlý procházky z prostě někde v Tatrách, tak pak jako teplá sprcha a čaj, jsou jako největší kámoši. A když se jenom převalíš jako u Netflixu díl 153, E, dám si čipsy, posypu si a jenom si šáhnu pro kolu. Mm. Tak to, to nejsou to. Takže když je, vždycky, když je to trochu jako nějak zdravě jako vynamožený, vybojovaný, vy, vy, to jako vynamáhaný, tak mám pocit, že přichází, že, že se začne dít ta vnitřní jako chemie. Když si zaběhá, přijdeš na myšlenky, propotí se, kardio, jo, že to, že nastoupí jako nějaký endorfinek, nějaký serotonin, nějaký takovýhle dobroty, a že nepřicházejí z pohodlnosti. Hmm. Ale určitě je dobrý to vyvažovat. Pak jsou to lidi, kteří hrozně makají a nemají kdy huh, spočinout. Jo? Furt tvořej, furt rostou, furt posilou. To je druhá nemoc, že jo? Buď jsem jako, nevím, extrémně línej čuník, anebo extrémně jako upracovaný. No tak balans, děcka, balans. Je zajímavé, že i ta část osobního rozvoje směřuje k tomu, jako vyhledávání nepohodlí, že třeba v našem těle um, probíhá proces, který se jmenuje autofágie. A autofágie je o tom, že tvoje buňky požírají jiné buňky, které v tom těle nemají co dělat. A je to samočistící proces těla, je to zázračný mechanismus. Nicméně, když si v pohodlí, to znamená jíš hodně jídla a odpočíváš, tak ona ta autofágie moc jako nefunguje. Aha. A přišlo se na to, že ta autofágie, ten samopožírací proces těch buněk, který dokáže odstraňovat třeba i nějaké buňky rakoviné a podobně, takže funguje ve chvíli, kdy to tělo se dostane do nepohodlí. Uh -huh. Typicky se to využívá třeba v kombinaci, typicky se to mluví um, v kontextu půstů, uh -huh. že když držíš půst, tak právě se ta autofágie a to tělo je schopné se takhle vyčistit od těch buněk, kde by třeba vznikala rakovina a, takhle další, uh -huh. a další nemoci. Takže je zajímavé, že ta společnost, která došla do určitého blahobytu, tak se jako učí, řekněme, nepohodlí. Jo. jo. Ten blahobyt by měl být nějaký zdravý, a neměli bychom tam zapomínat tady na to, jinak prostě jako um, budeme nešťastný. Je to jednoduchý. A přesně, já někdy zažívám v rámci nějakých jako rituálů nebo nějakých mých transformačních jako prvků fakt velký nepohodlí a vidím jako čím víc jako čím víc do tmy a do nepohody jako napneš ten prak, tak tím víc do světla a do lásky a do čehokoliv dobrýho může letět uh, ty nebo ten předmět té práce. Že to tak jako, že, že opravdu některé věci, ale i v těch vztazích bydlí na hraně toho. Když vezmeš ty věci na hranu. Hrana je velmi plodný území. Na hranu uh, vzít svoje někdy fyzické schopnosti, duševní vztah, lásku, svoji hodnotu, odvahu, na tak tam a právě protože ten na hraně a je to bez záruky, protože se to tam může hodně podělat, tak je to plodný, protože tam obživnou síly, který v tom prostředku, v té komfortní zóně jako chrněje on, dej mi pokoj. Ale na hraně se to děje. Protože ty ženský řeknou a řeknou prostě ty vole jako prostě Petře, jako dej se dohromady, jako seš fakt jako vlažný, úplně neslaný, nemastný nic, jako dej se dohromady, nebo za měsíc balím kofry a jdu do aizlu. A ona ho má ráda, jako jo. Ale jako už nemůže tohle jako sebe dělat. A jako, a ona, ta ženská to myslí vážně a fakt jako, a vlastně riskuje, že Petr řekne, tak si jdi. Ale když to myslí vážně a, a tam se hraje jako o všechno, tak většinou pan Petr, většinou, přál bych jim to, zafunguje a začne něco dělat, jo. A za měsíc teda se dá udělat někdy i velký kus práce. Už tím jenom jako, že stane z toho křesílka a jde ukázat té lvici, jako o to má zájem a že, že teda chce s tou svojí rozkydlostí na různých úrovních něco udělat. A přinese na ten oltář toho vztahu nějakou jako obětinu. Ale on vlastně jako nějaký užitek sobě, že hne jako zatkem, že se jako prokrví, že, že prostě jako uh, uh, budíček prostě, nejenom uh, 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 takhle. No, takže na hranách jako nemá to být životní styl, pak jsou lidi, co nic necítí, musí být na hraně, jinak nic necítí, či jsou to Ale na hraně se toho děje dost plodního. Ještě jsem se s tebou nebavil o jednom tématu a to je prokrastinace, mm -hmm. protože jsem se setkal se dvěma přístupy. Jeden říká, OK, když prokrastinuješ, jsou tady techniky, prostě principy, to-do listy a tyhle věci, které se naučíš a přestaneš prokrastinovat. Pak je tady ten druhý přístup, který říká, že ta prokrastinace je jakýmsi signálem, že to toto tvoje tělo, ta tvoje duše nechce dělat, že tohle mm -hmm. je jako něco, co od čeho bys možná měl jít pryč. Um, jak se ty díváš na to odkládání věcí, na tu prokrastinaci a na to jako řešení tady té výzvy, která je to takový jako mainstream, takové mainstream mm -hmm. téma? Já to vůbec neznám, že to vůbec nedělám. Mm -hmm. Ne, dělám si srandu. Já, ah, joke, jo, už se usínal. Ale já jsem Já, ty jsi měl, já jsem si užil to dvou vteřinu. Já noc, jsem tě Tak to přeskočíme. Já jsem si říkal si tak daleko, že je OK. Tohle pro mě, to miluji, když takhle. A právě jsem to udělal jako proto, to takhle jako pro krvě, že miluji tu naši, že, že, si to, že se známe a že to můžeme tady takhle jako blbno a osvěžovat se. Hele, já můžu mluvit jako o Nějaký svý zkušenosti, jako umím se takhle někdy jako poválet a něco odsunout, ale já to odsouvám, protože jsem jako spíš přetížený, jo, jakože se vlastně jako musím jako ulevit něčemu, takže se někdy zkouknu nějaký jako video, pak třeba umím i zalitovat, říkám, ty jsem tady snil půl hodiny u něčeho, jenom, jo, kdybych měl venku oheň teď v zimě, tak čumím do vohně třeba, jo, ale prostě je to jednoduchý. Takže já to dělám z tohle důvodu a mm, když takhle slyším některý klienty, který jako se jim něco nechce, tak uvádějí přesně tenhle ten důvod, že jsou jako přežeraný toho, že furt musí aktivovat tu vůli, jako, že, že to je vlastně jiný, jako, že, že, už plápolají, že už hořejí, že jsou jako vyhořelí a že vlastně je to jako záchrana života, že to eh, jako znovu se o, o, někdo přišel a řekl, Pavle, chtěl bych, abyste mě namotivoval, abych znovu dělal 16 hodin denně. A říkám, jo, OK, já chcete to? Ne. Říkám, ty vole, tak já ti mám motivovat do něčeho, co nechceš. A to zní byl se říkám, dost. Jako. Tak to je to místo. A zase si měl jako dobrou otázku a zase si sám odpověděl, tak jako jestli ode mě nic nechceš, tak pokračuj. Ne, přesně, ono to fakt ukazuje na to, jako že to, to není jako ono, protože nevím, víkend s kamarádama, který jsou jednou za rok tradice, tak to ve čtvrtek nemůžeš jako už dost plně, Jo, v sedm si na značkách ráno prostě, a když je na, na nějaký skalpy, tak prostě a bude modro a východ slunce, tak není žádný světo tvoje, tak, tak seš tam prostě, jako. ale jak jsme předonucovaný, tak si myslím, že to je jeden jako z těch symptomů, jo, že neděláme vlastně to, co je naše, že se furt přemlouváme, že jsme furt pod nějakým tlakem, no a to, to je jako ono. A ty se ptal, jako co s tím dělat, nebo jenom jako já jsem se ztratil nesmím jsem samozřejmě. Rozumě. Jasně. <laughs> Mně Nešlo o to, že no byl to ten signál. Se, se můžeš dostat do situace. Přesně ano, kdy některé věci prokrastinuješ, prostě odkládáš, protože nechceš dělat. Že je to pro yes. tebe signál toho, aha, tak tohle asi ne, protože to pořád odkládám, to má svůj důvod. Má to důvod a to je super, už už mi to naskočilo. Důvod. Některé věci jsou potřeba udělat, jsou potřeba a nemusí tě bavit, to je to důležité, třeba v garáži, aby bylo už konečně tohle čisto a tohle. Jako, tě na tom životě, že můžeš dovolit, jako ostrý věci neodložíš jsou ostry, jsou ostrý věci vele urgentní, jako pro tebe samotného, tak je nevodlojíš prostě. Když bude něco s Oluškou, nebude, nebude žádný odklad. Ale ona to vydrží její blbě, no, tak nevím, to, mě to, já teď budu se s s novejma. To nebude. Když je to jako priorita, ona se stane prioritou, když je to dlouho odkládaný, ono se to najednou stane hořlavý a urgentní. Takže to je jedna z technik, jak my se sebe donutíme, jako akcelerovat do nějaký akce. Pokud máme prostě něco odkládat, tak to prostě jednoduše odkládáme, protože jsme chytří a víme, že se stane kulový že ta garáž počká, a je po Takže taky to někdy ukazuje, že věci, které odkládáme někdy, nejsou důležité. Ale někde by se bylo to takový to, bylo by to fajn, kdybych to udělal, ale nemusím. Ale... ale... pak jsme taky někdy kretenci a někdo čeká na náš mail a my jsme jako taky má takový důvod, a on počká, jsem třeba arrogantní, a... ale potřebujeme si, nebo si... někdo má opravdu vyplý nějaký okruhy a řekne si, on počká a nebo já teď potřebuji se fakt podívat na další sérii a ne, neudělá to. No. Takže pro mě to má spoustu důvodů a jestli lidi chtějí vědět, proč odkládají, tak ať si dají teda zkusku se sebou a zaměřej se na to. Co je fakt důvod toho, že to nejdu udělat? Já třeba některé věci nejdu udělat, protože jim nerozumím a vím, že se dostanu do té frustrace, že najednou nějaký manuální věci říkám, jak je ten postup, jak se tohle jako udělá, přivrtá, dá to tam. A něco ve mně si to prohlídne, když to budu říkat, hm, tam zažiješ, že jsi na hovno, že neumíš úplně některé věci udělat jako nějaký hodinový manžel. Takže když vím, že tam na mě čeká nějaká frustrace, tak si to on taky na stranu takhle a <laughs> až budu víc ve formě, tak se na to juknu. Já jsem se na to ptal protože jsem tohle zažil právě v Lucidní akademii, kdy jsem, a zjistil, zvědomil jsem si ten důvod, kdy vznikl nějaký jako počet dílů, tam jsou videa, Aha. a pak jsem to přestal jako tvořit dál, i když by ti lidi měli dostat ta další videa, už jako v nějaké lhutě, kterou jsem jim slíbil. A ten důvod byl to, že ten jako perfekcionalismus. Ah. Že já jsem si říkal, jo, já to chci mít perfektní, ta videa, a pořád, jak nabýváš nové zkušenosti, nové věci, tak si představuješ, že by to mohlo vypadat nějak jinak. Jo. A tohle mě jako zabrzdilo. To, je dobrý. to teďka, už, se to teďka, už teďka zlepšuje, už mm. se to teďka jako změní, teď to zase půjde rychle. Ale trvalo mě uvědomit si ten jako důvod, čím to je, že problém nebyl v tom, že ti lidi jako jsou nadšení z těch videí a baví je to. Ale někteří jsou naštvaní, protože vlastně mají, měli dostat jako 20 videí a dostali třeba 13 nebo, nebo mm. 12. Mm dlouhou dobu ne další. A tohle bylo zajímavé uvědomění, jak to popisuješ, té prokrastinace, že já jsem tak chtěl, aby to bylo perfektní, že jsem to vlastně přestal dělat, protože jo. jsem si říkal, že teď to ještě nebude perfektní v tom. Sionzo, takže to přidám do skládačky. Já mám často nápady na nějaký je, posty, co bych dal na Instagram. Jo? Napadem nějaká myšlenka, víš co? Já jich mám jako tolik, že to radši neudělám. Úplně stejně takový jako tyva, I want to, eh, to, bych nevěděl. Já, to seru. <laughs> tak tam na mě za dva měsíce. a <laughs> se to úplně jako naplní. No? Tak jo, tak je hezký vidět, že jsme si tady pár důvodů takhle zvědomili, že se v tom můžete najít. Um, máš nějakou, tak třeba lidi věří Boha, nebo někdo v, mám buddhismus v, a tak dále, máš ty nějakou svoji jako víru? Uh -huh, víru. Jo, tak uh, já věřím v principy života, o který se můžu jako opřít, že to, co fungovalo, tamhle, ta funguje tady, fungovalo to včera, funguje to dneska, fungovalo to před deseti lety, tak věřím, že to bude fungovat za tři roky, ale jsem otevřený, že se může přeformátovat planeta a že nějaký věci. Jo, rozumíš, že by do nás duclo něco třeba jako meteor, tak se třeba přeformátuje třeba, nevím, jako přitažlivozemská, zemská, ale teďka se o ní opíram, takže dobrý. A pak věřím, že že, že se dá pracovat uh, nějakým způsobem jako s energií, že když do něčeho dám energii, že budu roztlačovat auto, že budu někam myslet, že budu dělat nějaký, nevím, si udělám bylinkový čaj, že to se mnou jako něco dělá. A když to se mnou dělá něco, tak já se nějak cítím. Když se nějak cítím, tak se můžu něco dělat. Uh, a že, že mě vlastně fascinuje, co ty principy energetický a že tady máme nějaký čtyři posvátní živly, že jo, oheň, voda, země, vzduch, který když chtějí a zaúřadujou na planetě, tak nám ukážou, jak jsme malí páni a s celýma technologickýma na sem jdem vycpat, protože když to matka příroda rozjede, tak to prostě nejde uhasit, nejde tomu zabránit. Když se někde otřese něco, tak jsme jak mravenci. Takže mě baví ty síly, ty přírody a věřím, věřím v lidského ducha, Věřím, že se lidi můžou napravit, probudit, že i když dělali třeba zlý věci, že můžou najít cestu nápravy. Věřím lidské srdce a věřím v různé jako tradice, který třeba se říká, že Indiáni vlastně jako nepsali knihy nebo velmi málo, protože si to předávali jako ústně anebo tím zážitkem. Že tě, že tě jako mladýho brali do nějakých zážitků, kde byla ta moudrost těch starších a ty jsi to tam jako zažíval. Že jako kdyby tě řekli, a ti řekli, že ti třináct jsi někde nalovil, tak pojď, tak, tak, děj ulov. Na, tady máš foukačku, Tě ti co ulovit. Jako nevíš vůbec na to. A oni to předávali, říkali ty principy, jak sledovat zvěř, jak se chovat, jakým jedem to napustit, jak se chovat. Ty musíš tu opici, která dostane ten jed, ještě chvilku třeba sledovat 30 minut, protože to není, že ona hned pf, jo, je... Tak jenom, že se to předávalo to, takže jako věřím v různé moudrosti, které jsou někdy zasypané právě jako tou modernou. A uh, věřím v zázraky, že se můžou stát věci, které my považujeme, že není jako možný. Zkoumám je. A o tom taky bude naše, jak, zni, jak žít vysněný život, protože někdy to začíná tím, že tohle považujeme za nemožný a že by byl zázrak, kdyby se něco magicky poskládalo. A já věřím, že když se umí něco magicky posrat, a to jsme všichni zažili, tak se to umí i magicky jako urovnat. Tady to jsou takové jako základní věci, které věřím. věřím, Pavel Morý. 11. května je to v Praze, celodenní konference. Bude tam meditace, bude tam člověk, který bude navazovat tu atmosféru takovou krásnou jako hudbou živou. Bude to krásný den. Já se na to moc těším, chtěl bych vás pozvat, protože to bude úžasná akce a jak už jsem říkal, tady to téma je něco, co je pro toho člověka jako velmi klíčové, jak vůbec se k tomu přiblížit tomu vystěnému životu, takže uh -huh. hlavně když člověk je v nějakém krysím závodě, nebo by chtěl se inspirovat, chtěl by se motivovat. Myslím si, že to bude krásný uh -huh. den. A já bych chtěl říct ještě jednu věc, že váš vysněný život nebo náš jde minout. Jde ho nežít, jde ho vynechat. Tohleto život a existence umožňuje tuhle zkušenost. Takže pojďme společně podívat, jaký jsou mechanismy na to, jak ho minout, protože v tom někdy poznáme sami sebe, a jak možná je zastavit a nasměrovat tu loď toho života právě do té destinace vysněných jako výžděk a dobrodružství. Pokud jde tady o ten nějako, řekněme, vysněný život nebo o to, že děláš to, co miluješ, ve mně samotném se to někdy trošku pře, protože ty jsi zmiňoval tu cestu úspěšných, to byl mm -hmm. projekt, já jsem byl student, opravdu to probíhalo, takže jsem měl radost z těch přednášek, mm -hmm. každý týden to prostě obrovská energie, mě to posouvalo dál, protože jsem tam byl i jako aktivní student těch věcí. Byla to pro mě taková škola ve škole že jsem zjistil, že na té škole mě toho ono nenaučí. To dneška... já to jsem si myslel, že studuju na relativně praktické škole, ale zjistil jsem, že jsem si z té školy jako nic neodnesl, co bych dneska nějak využíval v praxi. Dokonce i v těch předmětech jako nějaký, řekněme, kreativita, nějaký marketing a podobně. Nakonec zjistíš, že na světě jsou prostě profíci, kteří ti to naučí v, úplně jinak, než co ti učí ti profesoři na školách, kteří nejsou v té praxi, neznají to, nemají ty, ty informace. Takže to byla pro mě taková škola ve škole, mm -hmm. že taková škola jako reálného rozvoje a to mi dalo. Setkal jsem se s tím pak vlastně, ne tento listopad, a ten listopad předtím, takže už je to víc než rok, jsem se začal jako, jsem skončil s nějakou mojí prací, která mě živila nebo vydělávala peníze a začal jsem se plně věnovat jenom jako snění a tedy těmto mm -hmm. věcem jako na plný úvazek. A je zajímavé, že když člověk má tu zkušenost, nebo když člověk má to očekávání, že najednou začne žít ten život podle svých představ, podle svých uh -huh. snů, takže tam najednou nejsou ty doby temnoty v té představě. Uh -huh. Že tam najednou není to, že je to jako těžké, že to je najednou jako víš, že jsou ty období, jo. kdy to prostě bolí, I v, tom, i v tom vysněném životě, když bych to tak řekl teď řekněme že úplně vy, vybavila jsem jedna věc. Já trénuji furt ještě nějaký jako karate, nějaký děti, lidi, jezdíme na soustředění a sleduju, jak ty děti, některé ty generace těch dětí jsou jako línější, línější, mají ty tablety, telefony, víme. A uh, pamatuju si, jak jsem asi, nevím, před dvouma rokama viděl v létě bandu dětí různě starých běhat schody jako do kopce, ale dlouhý, jo. A říkám, ty vole. ale jakože vybombili to, s něco oběhli, vybombili to zase. říkám, co, opět, řívali, opět jako velká práce, jako jestli jste někdy běhali jako schody, tak jako vaše nohy to se zalaktá, to pálí, bolí, vám blbě, jako. A oni takhle, já jsem na to koukal prostě. Říkám, co to je za lidi? Tak na to fakt jsem, jako fakt to začalo mít moji pozornost. A vždycky řvály a smáli se a těšili se a běželi do těch schodů. Říkám, tak ty jsou nemocný nějak duševně, nebo já nevím, co to je za lidi, jako pane bože. Že vím, jak u mě byli jiní ty naši karatisti, někteří. No a pak jsem to pochopil. Z druhé strany ty věci byl to bogán. Já jsem viděl jenom část toho příběhu, ale z druhé strany byl ten tobogán. A já jako na tom chci jenom říct, jak ty říkáš, že když děláš na těch svých věcech, jo, tak vlastně jako jakoby přeženem, jako necítíš bolest, to náročný náročné, že ty jsi na té své jako cestě, jako jo, tam, tam ta těžkost jako chutná úplně jinak. Jo. Ty schody pro ně, oni jak, tak malina, prostě, to oni ještě si u toho povídali, to oni je nevnímali. Že to těšení z toho tobogánu bylo tak velký, že prostě já jsem viděl tak, ale kdybych jim řekl, u nás dětská na trinku, 15 patnáctkrát vyběhnete tyhle ty schody, tak ty jim vezmeš ale to, co bylo jako za A jenom z toho vezmeš ten výsek, jenom tu tvrdou práci, ne tu odměnu, tak si myslím, že by nebyli tak jako nadšený. Takže úplně tě rozumím, jak některé věc, jak ty činky, které když zvedáš a máš nějakou jako misi, zábavu, něčemu se přibližuje svým snu, pekáč, buchet a hrozně, jak, jak, to je jinak těžký. Taky to bolí, ale jinak. Bolí to radostně. Nikdy ah, jako, ale něco v tobě je, ale jsme, jsme věrní své cestě. Než jako, eh, zvedáš to. To jsem zvedal tamhle pro prostě jardu. No, dobrý, to je hezky. Myslíš si, že každý člověk může dosáhnout toho svého, té své vysněné verze života? Jo, to, um, já mám takový rozor, který jsou neštěstí, není pro každýho, který jako je moc úspěšný, ale zároveň taky jako sklidil, jako že lidi pobouřil nějaký. A uh, já tam právě říkám, že tu, tu kapacitu tam máme jakoby všichni, ale s, já si myslím, že většina lidí se nevydá. Mě to mrzí. Já se snažím, aby se... se ale nevydají se. Jako, my bychom mohli mít jako hezčí vztah. Nevím, se sebou, doma. O trochu, mohli. Ale my to nepůjdeme objevit. Protože nevěříme, protože nevíme, jak se to dělá, protože ona až se změní, protože... A nebo nás to vůbec nenapadne. Nebo prostě jsme tak zvyklí, že nás to nepustí. Takže to je, to je ta odpověď, no. Že jako jo, můžem, ale vě... já si myslím, že většina se nevydá. Ale přál bych, přeju vám to, Vydejte se. Tohle mě baví, mám na to stejný názor, moc to se mnou rezonuje, tak jak jsi to řekl. Mm -hmm. A baví mě to na tom rozvoji osobnosti, protože já v tomhle vidím, že by mohl nastat jako evoluční posun člověka, že by se vyřešily ty příčiny toho a dokázal by někdo řešit ty příčiny toho, jako přirozenosti při, při, člověka je žít přece ten život podle svých představ. Hmm. A přesto je to... Takže tohle jenom mě baví a fascinuje jako téma, že by se fakt posunulo lidstvo tam, kdy, já totiž věřím to, že každý člověk na této planetě může dosáhnout, pak je otázka, po jakémhle žebříku. jestli to je fakt jeho vysněný život, mm -hmm. nebo jestli to má nahrané někde z nějakých filmů a reklama podobně a hodinky a tak, auta. Ale tohle mě jako fascinuje, když se dívám hodně do dálky, ta představa toho odhalení těch příčin a té možnosti to řešit, kdyby najednou fakt lidi byli svobodní v tom smyslu, že by se možná by nežili rovnou život podle svých představ, ale směřovali k tomu tou, tou cestou. Jo, to je... Hele, jsou lidi, kteří ti hned řeknou, že to je utopie, ať se probereš z toho svého hezkého snu. já tady mám takovou mikinu, a zase jsem si dneska schválně s takovým možná kolibříkem. A slyšel jsem takový příběh, že hoří džungle a zvířátka utíkají. Všechno, jaguár, tohle prostě, nějaká antilopa, hadi se, šu, A kolibřík šu, letí. Ale on zase šu, letí zpátky. A zase tam a zase zpátky. A teď Jaguár si ho všimne a křičí, kolibříku, co děláš? Zdráme, hoří. A on říká, já to hasím, ten požár. A on říká, ale to, jak to jako děláš, nebo a on, nosím to v zobáčku. Tak úplně, jsem se dojal. A on říká, ale ten jogár mu říká, ale to neuhasíš. A on, já můžu dělat jenom tohle. Tak nám přeju, ať najdem sobě toho kolibříka, protože tenhle ten příběh ve mně něco jako zapnul, protože mě taky někdy lidi jako konfrontují s tím, že to je zbytečný, to, co dělám, že tady je spoustu jako zlá a, spou a spoustu lidí to nikdy nepochopí a že, to, a já, já jsem možná přijal jenom myšlenku, jo. Já to třeba nezměním, Honzo. Jo, třeba Čechy. Jako chtěl bych, aby český lidi se měli líp. Ale já chci přispět. Já chci jako přispět. Já chci být kolibří. A unesu to, co unesu. A ty děláš to samý, nebo také tě vnímám. Hmm. To je silný příběh. Hmm? Ty jsi zmínil ten pseudo-coaching, a já bych ještě chtěl jako se tě zeptat na to, Um, jestli na té cestě něco, čemu by se jako vyvaroval, hmm. vysloveně na té cestě rozvoje osobnosti, jestli tam máš nějaké věci, které, jako ty říkáš, bys řekl lidem, hele, tohle ne, hmm. tohle nedělejte. Hmm. No ono to souvisí s tou rozlišovací schopností, jo, o které jsme mluvili na začátku a že vlastně bych lidem přál, aby uměli rozlišovat, co je jako to pravý a co není, co je, co je to umělý, co je ten fake, co tě chce nachytat a podvíst a obrat. Co je ta poctivá firma, co ti postaví tu garáž a co jsou ty, který tě chtějí hrozně natáhnout a ještě to udělají blbě. A oni, oni prostě existují jako v, v obojí. Existují jako poctiví a dobrý profese, respektive hele, jsou, jsou jako dobrý a špatný doktoři, dobrý a špatný právníci, dobrý a špatný koučové, dobrý a špatný tátové, dobrý je špatný, prostě to můžeme tady být do rána, vše prostě to existuje. A oni se profilují tím, uh, jestli jsou vlastně jako poctiví. A ta poctivost vede z nějakého jako záměru, že chceš skutečně jako pomoct. Jo, ale tak se to dostane zaplaceno, to není, že, že někdo poctivý, že tu garáž staví zadarmo. To ne, ale že to dělá dobře, že když to dělá, tak to dělá jak pro sebe tu garáž, že tady bude bydlet, že si s ním dá práci. Nejle naházejí tam, tam tu nejlevnější matu, že ušetříme a tam to za pět let, to už mi budeme dávno v předele a je mu to spadne. To, to, je to místo. To je to špatný. To je to jako blbý, tohle to. To nepoctivý. To, ta temnota, jako, která zahalila jako to srdce, ten, ten strach nebo mamon nebo nějaká závist. A uh, já, já, bych... Uh, chtěl lidi upozornit na to, aby si dali práci a zkoumali, a samozřejmě se někdy i spletem, a objednáme blbou firmu nebo blbí lidi na něco, nebo to spálíme, protože to je dobrá zkušenost kalibrující tu rozlišovací schopnost. Tak aby vlastně objevovali a dali si v práci, jestli ta služba nebo ten produkt, nebo ten člověk je jako dobrý, jestli má dobrý srdce. A na to rozpoznávání my musíme mít v kondici naše srdce, protože to je ten rada. Když my jsme nějaký, jenom bydlíme v hlavě, data dávali všechny smysl, je to, bude to skvělý biznis. A přišla by tam nějaká intuitivní žena a řekla, hele, ono to je jak smrdí, on je nějaký divný ten naproti tobě. Ne, hele, všechno dává smysl, máme tady podmínky, je to perfektní. Hele, on je nějaký divný. To divný se moc nebere, protože data jsou důležitější a ten pocit, no a myslím, že nějaká ženská zase něco cítila. Tato ta intuice, která je neviditelná, někdy radí úplně takovým zázračným způsobem, se hodně podceňuje a umí se v tom lidi někdy ztratit. Tak říkám, dávejte si lidi, my všichni, pozor a práci s tím, koho zvem do toho svého prostoru čehokoliv, od spolupráce, vztahu a zkoumejme ty svý jako záměry. Jestli jsou poctiví, jestli jdou ze srdce to srdce je někdy taková jako takový růžový kliše, oni si lidi myslí, že to je asi to kus toho masička nebo takový to červený, jak má takový tvar jako z mateřské školky, jo. Ale srdce je nějaká jako dimenze poctivosti a nějaký hluboký moudrosti, která nás prostě jako vede tím životem. A my všichni můžeme být, já věřím v to, že nás život ještě bude zkoušet z té naší cesty, i když my si připadáme, jak jsme hrozně probuzení, už jsme si šáli, co je dobro, že jako přijdou velmi mazané zkoušky od života právě v tom levelu, kde jsme, aby to vyzkoušelo, jak si věrnej své cestě a takhle. Jo? Že tady spoustu gurů a spoustu mistrů, kteří uměli nějakou věc, pak úplně jako skolabovali na nějakých základech. Spoustu šamanů, který tě uměli dovízt do stavu velkého osvícení a čištění tvýho rodu, potom se obrovsky jako nechutně chovali ke svíženě třeba. Jo? Že byli mistři oboru, ale někde se chovali jako dobitci. A já říkám, tohle je důležitý si dát na to jako pozor. Že uh, mm, jako k čemu je, k čemu je, že je někdo jako fantastický, k čemu je, když je někdo jako fantastický, jako hudebník a zpívá ti jako volá se prostě jako to, když potom jako koná nějaký domácí násilí, jako bude se od něj písničky, jako prostě když víš, že dělá tohleto, tak to, tohleto místo, který doporučuju nám všem si pohlídat, ať je to, Ať je to poctivý a dobrý. No. Mm -hmm. Dát si práci s poctivou a dobrou cestou. Mm -hmm. Na závěr to můžeme trošku odlehčit. Jo, teď jsme. <laughs> Už, já tak ty jsi to tam vzala, takže Já jsem ale... se tě Jestli máš nějaký zajímavý třeba sen nebo nějakou snovou zkušenost, která tě potkala. Teď nedávno? No, jak chceš? No, mám, no. <laughs> a podělíš se? Jo, jo, jo. Um, Sem se mu takový hory a je tam taková silnice, prašná cesta a já vím, že kousek tam, ale vlastně docela daleko, je něco jako smrtelného pro mě. Že tam umřu a jde si to pro mě. A já říkám, v pohodě, skočím tady do toho jezera a jsem dobrý. Ale to jezero bylo zamrzlý. Takže si rozbil akorát tak hlavu. A vidím, že jak na tom zamrzlém jezeře je kamarád ze základky a sedí v zamrzlý loďce v tom, na tom jezeru. A to nebezpečí se jako přibližuje, nějaká entita nebo něco jako to. A já jsem, já jako vlastně to. A ten kamarád z té loďky na mě zakřičí, že když zakřičím já Sai Baba, což byl jeden takový indický jako guru, takový jako fakt, uh, takový, jako, taková láska prostě jako. A skočím a zakřičím to Sai Baba, že se jako rozteče ten led do prostoru jako a já spadnu jako do té jako vody a zachráním se. Já mi už nic jiného nezbýval. tak jsem skočil, zakřičel sajbába, zmizel ten let a já jsem se jako zachránil a spadl jsem jako do té vody a uh, jako dobrý. Pak jsem se jako zbudil a jak se to ve, vepsalo uh, ten sen do mě a... Ještě ho nechávám tak jako hmm. doznívat. Teď si z toho vy, vy, vyzvednu to, na co mám kapacitu si vyzvednout. Tak to je můj, můj snový zážitek. Děkuji, to jo. zní skvěle. Jo, snílku. Většinou ten emoční vývoj snu. Hm. Většinou se říká tomu emoční vývoj snu, když máš třeba noční můru, Aha. něco nepříjemného, tak že to často skončí v tom momentu toho jako nepříjemného Aha. a probudí se třeba na jednu. Jo, jo. Mhm. Pro tu duši je náročné zahojit nějaké téma, zahojit něco, ale ten emoční vývoj snu je o tom, že když dokážeš jako uklidnit sebe v tom snu a dostat se přes tu nepříjemnou fázi, tak většinou následuje něco jako nádherného, uh -huh. nějaká prostě úplně osvícená zkušenost. Uh -huh. Takže se mi na tom sdílení líbilo, že to jako neskončilo tím plakem, ale že tam prošlo tomu celé, protože takový sen potom je mnohem lepší na nějaké sebepoznání, uh -huh. když to neskončí u toho bodu a nenahledneš za jako pozadí toho snu. Já učím lidi, mě občas, mě občas, píšou lidi, jak se mají zbavit nějakých snů. A první věc, kterou jim říkám, že snů se nezbavujeme. Aniže žádné špatné sny neexistují, uh -huh. že sny jsou tady od toho, aby nám pomáhali k lepšímu životu. A pokud se nám zdají nějaké sny, které jsou negativní a nepříjemné, tak chceme nahlédnout za oponu, nahlédnout za jejich podstatu. To je dobrý. A to se dělá tak, že potom jsou na to principy cvičení, kdy, když do, těch, do té představy toho snu, do té vizualizace přidáváš emoci lásky, nebo vděčnosti, láska je těžká, ta se rozvíjí, ta se musí rozvíjít. to je pro spoustu lidí jako fakt napojit se na lásku. Není lehký úkol. To je. Proto se třeba u, zač u lidí, co začínají pracovat s tou vděčností, mm -hmm. ta je jakoby jedný. to je taky ale těžký někde? Jo, je, ale je jednodušší než, jo, než ta láska. Než víc, ne? Ale ta láska je opravdu v tom snění jako nejsilnější. Takže ty zanecháváš ten sen ale ten se jeho emoční náboj. Mm -hmm. A tím způsobuje, že se otevírá. Buď přijde úplně jiný obraz, ale ty víš, intuitivně se to týká toho zážitku, který si měl, hmm. nebo se ten se najednou otevře, tam prožiješ, projdeš nějakou zkušeností. Hmm. A pak je lucidní snění, kde teda víš, že jsi v tom snu. To a, je a můžeš už jakoby si uvědomit se ve snu a projít si tou zkušeností. Takže to je zajímavé. 11. května na poste zmíníme, zveme vás přátelé na konferenci Jak dosáhnout vysněného života. Budou tam vlastně meditace, budou tam krásné věci, budou tam hluboké prožitky. Já za sebe můžu říct, že bych tam chtěl ukázat ten princip, jak ty věci přenášet do toho světa spánku a ráno po probuzení ještě v té alfa hladině čerpat z těch vizí, čerpat z těch myšlenek před usnutím, pak s tím pracovat. To bude jedna z věcí, na co se můžeme těšit. Já, já bych chtěl říct, že já tam budu taky, ale no co on zomí jen v sobě a fůj, to meditace, já tam taky prostě budu. No já totiž jakoby mám představu pro to, to ale e, promiň, Aha. na co se těšit? Aha, jo. Uh, no, mně přijde, jako, co je pro vás víc dobrodružnějšího, než objevovat nebo mít ingredience k tomu, jak si uvařit váš vysněný život. Jako, co tu může mít jako větší hodnotu, než žít tu nejryzejší verzi sebe sama. Takže takhle bych to nechal jako to se takovou filozofickou jako to, ale jak jsem říkal, určitě se podíváme na základní způsoby, jak ho nežít a jak to vlastně důsledně někteří praktikujeme. Protože někdy je dobrý posvědět na to, co jsou ty okovy na těch nohách, proč jako nemůžeme zlítnout. Že bez nich neto. Budeš mi ingredience, ale budeš mít na sobě 20 kilovou kouli, tak si nezalítáš. Takže v okoulích a křídlech 11.5. Těšíme se na vás. Pavle, děkuji ti za rozhovor. Já taky. Jsem si to uživit. Díky, Díky. moc,